Dobrý den, já vás vítám u další přednášky z úvodu do teoretické informatiky. Tato dnešní přednáška bude rozdělena na dvě části. V té první části se budu věnovat nerozhodnutelným problémům, a v té druhé části potom něco řeknu o třídách složitosti. Takže nejprve k tomu prvnímu tématu nerozhodnutelné problémy. Takže nejdříve trochu nějaké terminologie. Řekněme, že máme dan nějaký algoritmický problém. P, to znamená, ten problém, že máme specifikováno, co je vstupem, co má být výstupem a jako co mají ty výstupy splňovat vzhledem k tomu vstupu. A řekneme, že ten e, problém P je algoritmicky řešitelný, jestliže existuje nějaký algoritmus, který ho řeší. To znamená, řeší v tom smyslu, že pro každou instanci z té množiny vstupů toho problému se ten algoritmus vždycky po konečném počtu kroků zastaví a vydá správný výstup. V případě, že ten problém P je rozhodovací problém, to znamená problém, kde tím výstupem je jenom ano nebo ne, jenom, jenom bůlovská hodnota, tak e, se používá terminologie, že se neříká většinou, že, že ten problém je algoritmicky řešitelný, ale používá se pojem, že ten problém je algoritmicky rozhodnutelný. O, takže. E, Algoritmicky rozhodnutelný problém znamená to, že když, že existuje nějaký algoritmus, který když dostane na jako vstup jakoukoliv instanci toho problému, tak se vždycky po konečném počtu kroků zastaví a dá správnou odpověď ano nebo ne na tu příslušnou otázku v tom rozhodovacím problému. Takže když chceme ukázat, že nějaký problém je algoritmicky rozhodnutelný, nebo, nebo algoritmicky obecně algoritmicky řešitelný, nebo u těch rozhodovacích problémů algoritmicky rozhodnutelný, no tak stačí ukázat nějaký konkrétní algoritmus, který ten problém řeší, a případně teda dokázat, že ten algoritmus je skutečně korektním řešením toho daného problému. A u takových problémů, které kde, které nejsou algoritmicky řešitelné, tak řekneme, že ten problém je algoritmicky neřešitelný nebo v případě nerozho, roz, roz, rozhodovacích problémů se, řík, se řekne, že ten problém je algoritmicky nerozhodnutelný. Takže z toho, co jsem říkal, tedy vypívá, že když je nějaký problém algoritmicky nerozhodnutelný, nebo že není, není algoritmicky řešitelný, nebo je algoritmicky neřešitelný, tak je tím myšleno to, že když si vezmeme jakýkoliv nějaký algoritmus, o kterém by nám někdo tvrdil, že je, že je korektním řešením toho daného problému, tak vždycky pro ten konkrétní algoritmus najdeme nějaký aspoň jeden příklad vstupní instance toho problému, pro které se ten algoritmus nezachová správně, že buď během toho výpočtu jako do, nad tím vstupem dojde, dojde k nějaké chybě nebo, nebo ten algoritmus sice jako v pořádku skončí, ale vydá nějaký chybný chybný výstup a ten algoritmus na tom vstupu poběží do nekonečna samozřejmě to neznamená tu, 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 věc, že by pro ten daný problém se pro žádnou tu instanci to nedalo nikdy vyřešit. Tam může být ten případ, že třeba pro spoustu různých instancí můžeme být schopni nějak algoritmicky najít řešení a také to neznamená, že existují nějaké instance, které nejdou nikdy za žádnou cenu vyřešit, ale znamená to, že když si vezmu konkrétní algoritmus, tak vždycky k tomu konkrétnímu algoritmu najdu nějaký příklad vstupu, na kterém se ten algoritmus chová špatně. Že se teda buď nezastaví, dá chybnou, chybnou odpověď nebo, nebo dojde k nějaké, nějaké jiné chybě během výpočtu. A teď jako otázka, Jestli vůbec nějaké takové problémy existují, které by se nedaly algoritmicky vyřešit. A e, ukazuje se ku podivu, že ano, a že, že je celá řada problémů, které jsou jako přesně formulovány, jako v matematických pojmech je přesně řečeno, co je vstup, co má být výstup, a že se dá pro ně dokázat, že neexistuje žádný algoritmus, který by je. Řeši, jako v, jo, v tom smyslu, co jsem říkal, že tedy pro každý algoritmus, který by je měl řešit, tak vždycky bychom byli schopni najít nějaký vstup, kde se ten algoritmus chova, bude chovat špatně. Takže já tady ukážu eh, takový problém, vlastně asi se jedná o jeden z prvních problémů, pro které to bylo dokázáno, tady, tady toto, nebo já ho tady řeknu v podobě. Eh, možná ne úplně v té, jaké to bylo poprvé dokázáno, ale jako to, co to intuitivně vlastně znamená, že řekněme, že bychom si měli nějaký daný programovací jazyk, obecný, ve kterém můžeme zapisovat libovolné programy, Je úplně jedno, co si představíte, jo, STC, Python, Haskell, nebo cokoliv jiného. A... Předpokládáme, že tedy programy v tom jazyce běží na nějakém idealizovaném stroji, kde mají k dispozici neomezeně velké množství paměti. To znamená, že ten program, ty programy v tom jazyce budou mít možnost jako alokovat paměť a ta alokace té paměti nikdy neselže, že když bude potřebovat ten, ten program nějakou další paměť, tak vždycky bude mít možnost si ji, ji nalokovat. A ten problém, který teď budu popisovat, tak se mu říká anglickým názvem halting problém, nebo česky by se to dalo přeložit jako problém zastavení. A vypadá rovně. že vstupem toho problému je teď nějaký zdrojový kód programu P, napsaný v tom daném nějakém programovacím jazyce L, a vstupní data pro ten, pro ten program na kterých se, na kterých se bude spouštět. Jo, to, že je vstupem jako kód programu, to asi není nic neobvyklého, že? že, vlastně třeba příklad jako nějakého programu, který zpracovává jako kód jiných programů, tak jsou třeba překladače nebo, nebo interpretry. To, takže, zdrojový kód programu to je prostě řetězec, řetězec znaků, takže s tím můžeme prac, zacházet normálně jakoby z daty, je, jako jsou uložena třeba v nějakém souboru, e, tak, takže jsou to jako data jako každá jiná a podobně jako vstupní data pro ten program tak je prostě taky můžeme třeba brát, že to je třeba nějaká posloupnost nějakých byteů nebo, nebo něco podobného a Teď jako ty technické detaily nejsou, nejsou, podstatné, jako jak vypadá přesně syntaxe toho jazyka a, a tak dále. Jo, jenom jde o to, aby to byl ten turingovský úplný jazyk, který je, ve kterém můžeme realizovat libovolný algoritmus. A e, přičemž tedy předpokládám, jako ještě znova připomínám, že předpokládáme, že teda běží na nějakém tom stroji, kdy m, předpokládáme, že on může jako libovolně alokovat paměť a bude mít tu paměť vždycky k dispozici, že, že není ta paměť omezená nějakou, jo, že by mě, já nevím k dispozici 4 GB paměti a e, nemohla jakoby alokovat víc. E, takže e, teď jakoby máme daný kód programu v nějakém jazyce a data pro ten program a teď ta otázka, tohle je jakoby vstup toho problému, to jsou, to jsou ta data, která jsou, vstupem u toho halting problému a teď pro tuto instanci tvořenou tedy tou dvojící, to, tím kódem programu P a tím, tím X, tak je, je to rozhodovací problém, kde se ptáme na otázku, jestli kdybychom ten program P spustili tady nad, nad těmi daty X, tak jestli se to po nějakém konečném počtu kroků ten výpočet toho programu P zastaví. Jo, takže to je taková věc, co bychom třeba mohli pro nějaké účely, nějaké ladění, když člověk něco píše, tak by se mu to možná jako mohlo hodit, jako umět zjistit, jestli tam třeba neexistuje nějaká nekonečná smyčka nebo něco, něco podobného, jestli se jako nemůže stát, že, že prostě... Uh, by ten program běžel na konečnou... Tady je ještě to, že to řešíme jako jenom vlastně pro ten jeden konkrétní vstup. Jo? že Předpokládáme, že máme konkrétní program a konkrétní jeden vstup a jenom se ptáme, jestli se ten program zastaví po konečném počtu kroků. A ono se ukazuje, že tady tento problém je tedy algoritmicky nerozhodnutelný, že, že nemůže existovat žádný algoritmus, tedy, který by toto byl schopen řešit pro každou tu dvojici px pro každý ten program P a každý vstup, každý vstup, X, že vždycky bychom našli nějaký příklad nějakého programu a nějakých vstupních dat toho programu, kde ten algoritmus, který by měl řešit, odpovídat tady na tu otázku, takže by buď dal jakoby chybnou odpověď, anebo by se nikdy nezastavil. Takže já teď zkusím zdůvodnit, proč to tak je. Ten postup toho důkazu je je, je, sporem. Jo, že předpokládáme, že, že, vlastně ten důkaz sporem se na to můžeme dívat tak, že nám vlastně ten důkaz popisuje, jakým způsobem, kdyby mi někdo donesl nějaký program ukázat a, a, řekl, já si myslím, že tady tenhle program je řešením tady, tady tohoto problému a že že, že, ten ha, že, že, ten, daný algoritmus jako řeší dobře tady ten, ten halting problém, tak ten, ten, ten důkaz sporem je vlastně takový, že nám dává de facto postup, jak bychom mohli u každého takového problému, jako právě najít ten příklad toho, toho vstupu, té vstupní instance, na kterém se ten uh, daný program zaručeně zachová, uh, zachová špatně. Jako ten, který by měl řešit ten halting problém. Jo, to znamená, vyrobit, uh, pro, když mi někdo dá konkrétní program, takže k němu pro ten konkrétní program, vyrobím nějaký konkrétní že k tomu programu, co mi někdo dá, já vyrobím obecně nějaký jiný program P a nějaká vstupní data pro ten P. A e, taková, že ten daný konkrétní program se na tom bude chovat špatně. Jo, Takže můžeme pro větší takovou nějakou konkrétnost, já to budu tak popisovat, jakoby v nějakém vyšším programovacím jazyce že si představit, že kdyby to mělo nějaké algoritmické řešení, ten halting problém, takže by bylo možné napsat jakoby nějakou funkci v tom, v to, v tom, v tom daném jazyce, nějakou funkci H, tady je tady nazvanou H, nějaký podprogram, který by jako očekával vlastně jako dva, dva argumenty na vstupu, eh, jako ten, ten kód toho programu, to, to vlastně tu, tu vstupní instanci, to znamená ten kód toho programu a ta vstupní data. A pro konkrétnost si můžeme představovat, že to obojí je zapsané ve formě nějakých řetězců, které mohou být nějak dobrovolně dlouhé. A že ten, že ten program, protože to řeší rozhodovací problém, tak nám vrací jako návratovou hodnotu jenom true nebo false, jo? Že, Že vrátí true, když tady ten program, který je uvedený tady ten kód, tak kdyby dostal jako vstup tady toto, takže by se po konečném počtu kroků zastavil a že tady ta H by vrátila false, když ten kód, kdyby ho spustil na tom vstupu, takže by to běželo do nekonečna. A tady ještě jako, protože tady předpokládáme, že může být ten kód jako v podstatě jakýkoliv nějaká, nějaká posloupnost znaků, tak řekněme třeba pro, pro konkrétnost, i když to pro ten důkaz jako to není nějak podstatné, že třeba kdyby to nebyl dobře utvořený kód programu, takže by to třeba vždycky vrátilo false. A že třeba kdyby došlo během toho výpočtu jaký k nějaké chybě, takže to vrátí, vrátí třeba false. No ale jak říkám, toto není až tak podstatné pro, pro to, aby ten důkaz fungoval. Takže eh, eh, předpokládejme tedy, že by nám někdo dal takovýhle program, jo, že Jakoby to je ten předpoklad toho, toho, důkazu sporem, že předpokládejme, že by to bylo algoritmicky řešitelné a že ten H by byl tedy korektním řešením toho halting problému, takže by se to chovalo tady, tady tímto očekávaným způsobem. A jak jsem říkal, teď tedy půjde o to vyrobit nějaký konkrétní eh, program, pro kterém ukážem, že, se, to, že, se že, ten hál se zachová špatně. Takže eh, my vyrobíme ten program jakoby k tomu konkrétnímu programu H, nebo pod programu H, Tvoříme nějaký program, který tady nás nazvou třeba D, který bude provádět následující, věc, následující kroky. No, on bude očekávat jako nějaký svůj vstup zase ve formě, ve formě řetězce, takže on jako dostane vstup nějakou, jo, že budeme předpokládat, že on jako na začátku má ten svůj vstup třeba načten nebo je přímo dán v nějaké proměné X, je zase nějaký řetězec. Nějaká posloupnost znaků. A teď ten D, on bude mít ten H jako, bude mít svoji součást, že on ho bude používat jako podprogram. Takže součástí kódu toho D bude ten H, ale budou tam přidané jakoby nějaké instrukce na začátku a na konci. Takže, takže ten, ten, ten D tedy jako na začátku vezme ten svůj vstup X a teď zavolá ten podprogram H s tím, že to, co on dostal, ten D jako vstup, tak ho použije tady při tom volání zároveň jako ten kód a zároveň jako ten vstup pro ten, pro ten kód. Jo, protože to je řetězec, obojí to jsou řetězce, takže ten X je řetězec, takže ho klidně můžu předat jako by oba, oba ty argumenty. A teď ten H nám vrátí true nebo false, takže teď ten program D tedy udělá, na, se, tam, tam bude mít nějaký if, že když ten H vrátí true, tak ten D udělá to, že skočí do nějaké nekonečné smyčky, jo? jako ve smyslu, že začne prostě do, do nekonečna provádět nějaké, nějaké instrukce. Jo? Tady jsem dal loop, go to loop, že, že třeba pořád bude, že se, že se, nějak zaciklí, že tedy poběží do nekonečna. A e když ten H, tady, při, tadyž tady, toto volání vrátí false, tak ten program D skončí, se zastaví jako a nepokračuje dál. Takže toto je věc, kterou určitě algoritmicky můžeme udělat, že když mám jako kód toho programu H, tak k němu takhle přidám tady těhle pár, pár instrukcí navíc, kde to používá ten H jako svůj podprogram a Takhle můžeme vyrobit ten program D. A teď je otázka, co se stane, protože ten. A ten D má zase, jakoby, nějaký svůj kód, že? To je zase nějaký řetězec, který je kódem teď toho, toho programu D, který vznikl z toho z H. Toho a. a teď je otázka, co se stane, když tomu programu D dáme jako vstup ten jeho vlastní kód. Jo, to znamená, do toho X přiřadíme. Na, na začátku dáme ten řetězec, který je tím kódem toho samotného D. Co se, co se stane? No, tak jsou v podstatě dvě možnosti. Tak on, on se teda buď zastaví, nebo nezastaví, když dostane ten, ten svůj vstup. Předpokládáme, že tedy neskončí chybou jo, protože ten předpokládáme, že ten H je korektním řešením, takže jako v rámci toho H jako nenastane žádná chyba a tady, tady jako v podstatě v tom zbytku, tady, tady v těch pár instrukcích, co tu máme, tak tam jako není nějaký prostor, že by mohl dojít k nějaké chybě. Takže, jako chybě toho, toho smyslu, že ten výpočet by jako neskončil korektně, ale ne, nedalo by se pokračovat, tak tady asi nic takového jako nastat nemůže. Takže on se teda buď zastaví, nebo nezastaví, buď poběží do nekonečna, nebo nepoběží. No tak jedna možnost je, že ten, že ten program D se zastaví po konečném počtu kroků. Jo, když dostane ten svůj kód. Protože ono, jako ve skutečnosti to nějak musí být, on, on se nějak musí zachovat. Bu, buď jako skončí po konečném počtu kroků, nebo poběží do nekonečna. E, takže rozebereme ty dvě možnosti. Takže když on se po konečném počtu kroků zastaví, tak tím, že vlastně předáváme e, tomu H, předáváme jakoby jak ten kód, tak ten. Mm, jako jeho vstup je ten kód to, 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 toho D, tak, tak tady tohle musí vrátit true, protože předpokládáme, že ten H je korektním řešením toho halting problému. No, ale když se podíváme, co on v tom případě udělá, tak, tak ten D v tom případě skočí do nekonečné smyčky, takže to je ve sporu s tím předpokladem, že on se zastaví po konečném počtu kroků, když dostane svůj vlastní kód jako vstup. Protože on v tom případě ve skutečnosti poběží do nekonečna, takže to, to je sport. To, jako, nemůžou ty dvě věci platit zároveň, že se zároveň zastaví a zároveň poběží do nekonečna. Takže tady toto není možné. No a teď ta druhá možnost je, že bychom předpokládali, že ten D se tedy nezastaví. Tak, tak co se stane? Tak zase předpokládáme, že ten H vrací správnou odpověď. Takže ta správná odpověď je jako false, že se, že, se, že se nezastaví, no ale v tom případě, když on vrátí false, tak on ve skutečnosti ten D skončí, takže on se zase zachová jinak, než, než odpověděl ten H. Takže zase opět máme spor. Jo, že ta základní myšlenka je taková, že vlastně ten program D, který jsme tady vytvořili, že on si vlastně, když dostane ten svůj vstup, tak on zjistí, jak by se zachoval ten X, kdyby dostal jako ten, X, ten svůj vlastní kód jako vstup a vždycky udělá přesný opak, než by ten kód X udělal, kdyby dostal X jako, jako vstup, jo? jako z hlediska toho zastavení, že když, když ten X, na X program X se vstupem X se zastaví, tak tady ten D se nezastaví a když naopak ten X s tím vstupem X se nezastaví, tak ten, te, ten D se zastaví. Jo? Že on se chová přesně opačně. Takže on se vlastně jako, nějakým způsobem se musí zachovat jako na svém vlastním kódu a on se zachová nějak jinak. Jo? Takže máme vlastně jakoby příklad instance toho problému, kde jo, že vlastně ta instance je ten program D a tím vstupem je ten zase ten kód toho D. Tak to je příklad instance, na kterém se ten H určitě musí, musí zachovat špatně. Že? a pří, Nebo se případně ten H se nezastaví, že? Takže by, to, by, to by bylo jako taky špatné chování, které by ukazovalo, že ten H není korektním řešením toho halting problému. Jo, takže tady vlastně nám to ukazuje, že e, nám to dává vlastně postup, že, že když máme jakýkoliv ten H, tak vždycky je možné tímto způsobem vyrobit příklad instance, na kterém se určitě bude ten, ten program H chovat, cho, chovat nekorektně, takže nebude korektním řešením, takže nebude řešením toho halting problému. Takže nemůže tedy existovat žádný algoritmus, který by řešil ten halting problém. Takže tady teď v tom důkazu té nerozhodnutelnosti toho halting problému, tak jsme postupovali jako tím sporem, že jsme předpokládali, jako kdyby existoval nějaký algoritmus, tak co by z toho vyplývalo a že tedy by to vždycky vedlo k nějakému tomu, tomu sporu. Ono obecně potom při důkazech nerozhodnutelnosti různých nějakých dalších problémů se většinou už nepostupuje tady tímto postupem, jako by se nějak jako to dokazovalo sporem, ale používá se postup, kterému se říká jako nějaké převody mezi problémy, nebo se používá tež pojem redukce mezi problémy, které nám umožňuje dokázat, že když už o nějakém rozhodovacím problému víme, že on, že on je nerozhodnutelný, už to o něm máme dokázáno, tak můžeme to využít k důkazu nerozhodnutelnosti nějakého dalšího problému. Takže pro naprostou většinu těch problémů, pro které je e, dokázáno, že jsou algoritmicky nerozhodnutelné, tak, tak se to, tak je to většinou dokázáno tím způsobem, že je to, e, dokázano pomocí nějaké té redukce z nějakého toho již známého existující, nějakého toho již známého nerozhodnutelného problému, je, kdy třeba můžeme začít právě s tím, s tím halting problémem. Takže já teď zkusím vysvětlit ten pojem toho převodu, protože to je dosti, dosti důležitý pojem, který potom bude hrát i roli, nebo určitá varianta toho bude hrát i roli potom, když budeme se později zabývat složitosti problémů, výpočetní složitosti problému, ale teď se tady soustředíme jenom na tu rozhodnutelnost. Takže řekněme, že máme nějaké dva rozhodovací problémy, P1 a P2, a řekneme, že ten P1 je algoritmicky převeditelný na ten problém P2, jestliže existuje nějaký algoritmus, který se chová následujícím způsobem. Ten algoritmus, a to tady možná ukážu na obrázku, očekává jako svůj vstup, očekává m, přesně stejnou, stejné vstupy jako, jako ten problém P1. Jo, to znamená, jakákoliv instance toho problému P1 je zároveň instancí toho, nebo je tím m, možným vstupem toho, toho algoritmu. A my máme teď ty problémy, to, teda ty, ty vstupní instance toho problému P1, když to je rozhodovací problém, tak to je ta množina jakoby těch všech, třeba nekonečně mnoha instancí toho problému P1, tak my je můžeme rozdělit na ty, pro které je ta správná odpověď ano a ty, pro které je ta správná odpověď ne. A teď ten algoritmus, ale tady tuto informaci jako nemá, nebo jako jestli ta daná instance, jestli ta správná odpověď pro ní je ano nebo ne, ale ten algoritmus prostě vezme jakoukoliv nějakou tu instanci, toho problému P1 a vyrobí jako svůj výstup, vyrobí něco, co je instancí problému P2. To znamená něco, co, by, co, co je jakoby přípustný vstup pro ten problém P2. Jo, takže tady že dostane jako vstup nějakou instanci 2TV toho P1 a vyrobí jako výstup instanci problému P2, kterou tady označíme jako alg 2TV, že jako to je ten výsledek, co ten algoritmus počítá pro to 2TV, takže bude něco, co je vstupem, proto P2, ale aby to byl ten převod, tak musí platit ta věc, že e, budou zachovány ty odpovědi. To znamená, ten algoritmus se musí chovat tím způsobem, že kdykoliv, dostane jako vstup nějakou instanci toho problému P1, kde ta správná odpověď je ano, tak on musí vyrobit instanci problému P2, pro kterou je také, pro kterou je, když je tady ano odpověď v tom problému na tu otázku toho, v tom problému P1, tak on musí ten algoritmus vyrobit instanci toho problému P2, na kterou je v té otázce toho problému P2 ta správná odpověď ano a pro ty instance, kde je odpověď ne, tak musí vyrobit instanci Zase toho problému P2, kde je ta správná odpověď v rámci toho problému P2, je, je ne, že tam nemůže být, jako když bych měl tady instanci, kde je ano, tak nemůže vyrobit e, instanci problému P2, kde by správná odpověď byla ne, anebo že tady, kde by byla správná odpověď ne v tom problému P1, tak to, co by vyrobil ten algoritmus, že by byla v tom problému P2 správná odpověď e, ano. Jo? Takže musí v tomto smyslu, jakoby, aby to byl ten převod, tak to musí zachovávat e, takto ty odpovědi. A co z toho teda teď vyplý... Ale ještě tady jako zdůraznuju to věc, že ten algoritmus samotný to nemusí být schopen zjistit, jaká je ta správná odpověď. Když on dostane ten stup, tak on prostě nějakým způsobem transformuje Prostě ta data, která dostane na vstupu nějakým způsobem transformuje na data pro ten problém P2. Ale on sám nemusí vědět tu informaci, jestli, jestli ta správná odpověď je ano nebo ne. Ale ten způsob, jakým, to, jak, jakým předělává tu instanci toho jednoho problému na tu instanci toho druhého problému, tak musí být takový, že to, že to, že to zaručuje tady, tady tuto vlastnost. A. Co z toho teda vyplývá, když jako se nám podaří, když mám nějaké dva problémy a ukážeme, že existuje nějaká redukce toho problému P1 na ten problém P2, že je možný ten převod, že tedy existuje nějaký algoritmus, který se chová přesně tímto způsobem. E, tak e, kdyby platilo, že tady ten problém P2 bude algoritmicky rozhodnutelný, tak vlastně tím převodem, t, uh, pomocí toho převodu bychom vlastně mohli sestrojit ses algoritmus, který by, byl zároveň, který by byl řešením toho problému P1. Že v podstatě zkombinování, protože když on by byl algoritmicky rozhodnutelný, ten P2, tak by existoval nějaký algoritmus, který by jako dával správné odpovědi pro tady tyto instance. Uh, takže bychom mohli vlastně s kombinováním toho algoritmu, který realizuje ten převod a toho algoritmu, který řeší ten P2, bychom mohli sestavit algoritmus, který řeší ten problém P1, že on by dostal tu, tu danou instanci jako, jako z toho problému P1 jako vstup, nejdříve by jako podprogram na ní zavolal ten algoritmus AL, který realizuje ten převod, tím by vyrobil nějakou, něco, co by mohlo být vstupem pro ten algoritmus, který řeší ten problém P2 a teď by zavolal ten algoritmus, který řeší ten problém P2 jako jako svůj druhý, druhý podprogram. Takže vlastně tady s kombinováním těchto, těchto dvou programů bychom teď dostali Jo, a to co, to, co by nám to vrátilo jako výstup, tak bychom právě, že to je jako výstup pro tu původní otázku. Takže protože ty odpovědi jsou zachované, no tak by to samozřejmě vracelo správnou odpověď. Protože by, když bychom dostali něco, co, kde ta správná odpověď je ano, tak on by vyrobil ten, tady ten algoritmus něco, kde ta správná odpověď tady je ano. A teď, když by to zavolal to korektní řešení toho problému P2, tak on by skutečně zjistil, že ta odpověď pro tu instanci je ano, tak by nám vrátil správnou odpověď ano a podobně pro ne. A takže e, z toho je jasné, že když ten P2 je algoritmicky rozhodnutelný, tak je rozho a máme ten převod, tak je e, algoritmicky rozhodnutelný ten P1. Ale to naopak znamená to, že když ten, když víme, že ten P1 e, není algoritmicky rozhodnutelný a ukážeme, že existuje ten převod na ten problém P2, tak to znamená, že ten P2 taky není algoritmicky rozhodnutelný, protože kdyby byl, tak by byl rozhodnutelný i ten P1. Takže tady ty, typické použití těch, těch redukcí je k tomu, aby se ukázalo pro nějaký právě ten problém P2, že je algoritmicky nerozhodnutelný. Takže se to udělá tím způsobem, že vezmeme nějaký už známý nerozhodnutelný problém P1. A ukážeme ten, ten převod. Jo, to znamená, popíšeme nějaký ten algoritmus, který realizuje ten převod, a musíme teda pro ten algoritmus ukázat, že to má tu vlastnost, že to zachovává ty odpovědi, což je většinou ta nejkomplikovanější část toho důkazu. Jo, nebo takhle nejsložitější asi je jako přijít na to, jak by vůbec měl ten algoritmus fungovat, a pak jako další součástí toho důkazu je jako to, to dokázání, že to skutečně zachovává ty odpovědi, což dost často to nebývá hned jako očividné, že. Takže tady toto je velmi důležitý pojem toho převodu mezi algoritmickými problémy, které můžeme používat potom k, k důkazům nerozhodnutelnosti různých dalších problémů. Já tady, protože tady v tom předmětu se jenom jako omezeně budeme zabývat tou nerozhodnutelností, tak já tady spíš než bych ukázoval ty konkrétní převody, protože oni jsou většinou, jsou to takové dost technické konstrukce a ty, ty, ty důkazy jsou někdy takové jako komplikované to zdůvodňování, že to skutečně má tady tu vlastnost, tak já tady spíš jako udělám teď takový stručný přehled třeba jako příkladů různých problémů, u kterých se dá ukázat, že jsou algoritmicky nerozhodnutelné právě pomocí těch redukcí, i když jako si nebudeme už jako podrobně popisovat, jakým způsobem jsou ty redukce realizované. Takže jedna věc je, že se třeba z toho halting problému dá ukázat nerozhodnutelnost celé řady dalších problémů, které se týkají jako obecně chování programů nebo nějakého ověřování toho, jak se chovají, chovají programy. Když předpokládáme, že to jsou jako programy v nějakém obecném programovacím jazyce, kde navíc předpokládáme, že ten program má jako k dispozici neomezené množství paměti, že neskončí na to, že by, že by měl nedostatek paměti. Takže tady se jenom jako pár nějakých ilustračních příkladů, ale těch, těch problémů je prostě spousta, které, které se dají jako u nich ukázat na rozhodnutelnost. Jo, jestli třeba, že by vstupem byl problém, kde by vstupem byl kód programu, který dává, má dát výstup ano nebo ne a chtěl bychom vědět, jestli existuje nějaký třeba příklad aspoň jednoho vstupu, pro který ten, ten algoritmus vydá, vydá správnou odpověď ano. Nebo nesprávnou ne odpověď, jako vydá odpověď ano, jestli existuje nějaký aspoň jeden takovýto vstup. Nebo otázka, jestli se třeba daný program zastaví, zastaví pro, nějaký libovolný vstup. nebo otázka, že ve vstupem byly dva programy, dva kódy programů a jestli třeba mají tu vlastnost, že vždycky pro jakékoliv dva vstupy, je, teda ne dva vstupy, pro jakýkoliv vstup, když dostanou oba dva, dostanou ten stejný vstup, tak jestli se vždycky Oba dva zachovají stejně, v tom smyslu, že, vydají, že, že buď se oba dva nezastaví, anebo když se oba dva zastaví, tak oba vydají stejný výstup a, a podobně. No, takže celá řada takovýchto, uh, uh, tak, tak, takovýchto problémů se, se dá jako pro ně ukázat, že jsou algoritmicky nerozhodnutelné. Uh. Tady třeba, jako abych aspoň ilustroval trošku e, nějaký ten jeden možný převod, tak já bych třeba zkusil tady popsat, e, třeba, jak by se dalo dokázat, že, e, že je nerozhodnutelný tady, tady tenhle, tenhle, tady, tenhle problém. To znamená, že jako vstupem je jeden e, je nějaký libovolný kód programu a otázka je, jestli se ten program zastaví pro, pro libovolný vstup. Tak, že bychom mohli vlastně udělat takovou tu redukci. Jo? To znamená, když tady vlastně jako vstupem je kód programu, jo? že tady ty instance a teď jsou jako ty programy, které mají tu vlastnost, že se po konečném počtu kroků zastaví pro každý vstup a, a, a odpovědné pro ty, které se nezastaví tak že ta redukce by mohla vypadat takto, že, že vezmeme ten kód toho programu, jo, zase si můžeme představovat, že on je ve formě třeba nějaké funkce toho vyššího programovacího jazyka, která očekává nějaký svůj vstup ve formě řetězce a že bychom k tomu kódu toho programu, které, který, dostaneme jako vstup, tak vyrobili jako nový program, který se bude chovat tím způsobem, nebo takhle, počkej, já jsem to špatně, špatně řekl, že ten, ukážeme redukci z toho halting problému, to znamená tady jako ten problém P1 by byly instance, by byly ty dvojice, kde je vstupem ten, kód programu a nějaký jeho vstup a my k tomu chceme vyrobit jakoby jeden, jeden program. Že? Takže ty dvojice, kde ten program se pro ten daný vstup zastaví, tak tam je odpověď ano a tam, kde se ten daný program pro ten daný vstup se nezastaví, tak je odpověď ne. A chtěl bychom vyrobit nějaký jeden program, pro kterým bychom se ptali, jestli se zastaví pro všechny vstupy. No tak, když dostanu tu dvojici, tvořenou jako nějakým kódem programu P a, a jeho vstupem dvojité V, tak my můžeme vyrobit nový program, který se třeba zachová tím způsobem, že on jako vezme svůj vstup, který dostane, porovná ho na, na začátku s tím, že, že natvrdo do toho programu, t -t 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 vyrobeného programu, zabudujeme ten daný konkrétní vstup 2TV, takže ten program, který, který dostaneme tady, tak on si porov on porovná ten svůj vlastní vstup s tím natvrdo zadaným slovem 2TV a když to není to slovo, tak se zastaví a když se, když se to rovná, tak, tak, zač tak, tak, tak zavolá ten, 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 ten původní program P, který tady, tady dostal, jo, takže třeba ten nový program se potom bude chovat tím způsobem, že že vlastně on se pro vše, všechny vstupy kromě toho dvojitého V se určitě zastaví a proto dvojité V se zastaví tehdy, když ten původní program se zastaví na něm a když ten původní se nezastaví, tak, tak bude by to dvojité V bude příkladem stupu, na který se tady ten program nezastaví, takže ta správná odpověď jako bude ne, jo? takže eh, takže tady je jako vidět, že to zachovává ty, zachovává ty odpovědi přičemž ten program, který transformoval ten kód toho původního programu P a, a toho jeho vstupu X tak eh, na ten nový program, tak ten nemusel vědět, jak se ten P zachová na tom X. On jenom tam prostě přidal nějakých pár instrukcí na začátek a nakonec přidal nějakých pár instrukcí k tomu programu a vyrobil jakoby ten nový, nov, nový kód. Jo? Takže, takže to je příklad třeba, jakým způsobem se dá jakoby potom takovými redukcemi jakoby ukazovat nerozhodnutelnost nějakých dalších problémů. S tím, že většinou je by technicky pohodlnější používat ten halting problém v těch, v těch důkazech tady v té podobě, že to není řečeno, že, že, tam máme nějaký program v programovacím jazyce, tak jak jsem to tady teď popisoval, ale s tím, že jak jsme si dříve říkali, že my můžeme vlastně program v nějakém programovacím jazyce můžeme zrealizovat třeba tím pomocí toho stroje RAM a každý ten stroj RAM může být simulovan Turingovým strojem, takže v podstatě Turingovy stroje jsou schopny realizovat jakýkoliv nějaký algoritmus, co můžeme napsat v nějakém vyšším programovacím jazyce takže ono je výhodné, ten halting problém, nebo je jako technicky jednodušší, třeba to uvažovat v té podobě, že on nemá jako kód programu, ale že, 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 že má ten algoritmus implementován v podobě nějakého Turingova stroje a nějakého vstupu, který zpracovává ten Turingův stroj, protože ten Turingův stroj je jakoby takový daleko primitivnější druh stroje, než, než je třeba že má jenom takové jako velmi jednoduché ty instrukce a uh... Než, než, je třeba jako kód v nějakém, v nějakém programovacím jazyce. Jo, takže ta otázka, jestli se ten daný Turingův stroj, když dostane z celého 2TV jako vstup, tak jestli se po konečném počtu kroků e, zastaví. Kdy právě jako nejde o to, abychom skutečně nějak fyzicky se strojovali ten, ten Turingův stroj, ale že právě jako předpokládáme, že, že ho u toho halting problému, že jako dostane, můžeme dostat ten popis toho daného algoritmu jako v podobě toho, toho Turingova stroje. A tady třeba jako příklad toho, že co se dá pak jako ukázat, třeba redukcí tady z tohoto problému, kdy hovoříme vlastně o tom, jestli se stroj, Turingův stroj, kdy ho spustíme na celém, jestli se zastaví po konečném počtu kroků. Takže třeba tenhle problém se dá jako zredukovat na otázku, nebo dá se to převést na, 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 na následující problém, nebo dá se pomocí toho ukázat nerozhodnutelnost následujícího problému, že když mám, tři, který už jsme si zmiňovali v jedné z těch dřívějších přednášek týkající se bezkontextových gramatik, že když mám dvě bezkontextové gramatiky, tak jestli jsou ekvivalentní v tom smyslu, že obě generují ten týž jazyk že ta množina těch slov, které, ty, že ty množiny těch slov, které jsou generovány těmi dvěmi gramatikami, tak jestli jsou stejné. Tak když mi někdo jako předloží dvě, dvě gramatiky, tak jestli je možné nějak algoritmicky určit, jestli, jestli generují ten týž jazyk. A ono se ukazuje, že tady to není algoritmicky řešitelné, že to, že to je nerozhodnutelný problém a že ono je to dokonce nerozhodnutelné už jako ve variantě, Kdybych měl jenom jednu tu gramatiku a ptal se, jestli generuje všechna slova nad danou abecedou, je, protože my můžeme, že když ukážem, že tady, já za chvilku zmíním, jakým způsobem se to dá zhruba ukázat, ta nerozhodnutelnost tady, tady tohohle problému, tak kdyby, když vím, že tady tenhle problém je algoritmicky nerozhodnutelný, tak tady je vlastně jako jednoduchá redukce tady na, na tento problém protože my můžeme k té dané gramatice G tu, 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 vzít, že to je ta G1 a tu G2 vyrobit tak, že to bude gramatika, která bude generovat všechna slova na tou danou abecedou sigma, což je jednoduché se strojit takovou gramatiku. Takže se zeptáme tady, tady na toto. A e takže ten halting problém se redukuje tady na tento problém, nebo přesněji řečeno na jeho doplňkový problém, to znamená jako problém, kde se ptáme na negaci té otázky, jestli, eh, j, jestli platí, že ta gramatika eh, jako negeneruje všechna slova na danou abecedu, jinými jestli existuje nějaké aspoň jedno slovo, které nejde vygenerovat v té gramatice, takže tenhle problém je algoritmicky nerozhodnutelný. Ono je samozřejmě asi jasné ta věc, že když jako je nerozhodnutelný nějaký problém, tak i ten jeho doplňkový problém je nerozhodnutelný, kde se ptáme jako na negaci té otázky. A já to jako tady, protože ono je to zase takový jako hodně technický ten důkaz, tak já to nebudu jako detailně popisovat, ale jenom zkusím intuitivně naznačit tu, tu, tu myšlenku té redukce, Jo, takže když, existu, když platí, když mám nějaký konkrétní stroj M, jo, že, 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 ten popis toho stroje, to znamená, mám konkrétně popsané, má tady takové a takové řídící stavy a takové takové přechody a tady tenhle stav je počáteční, tyhle stavy jsou koncové a tak dále. Mám, mám konkrétně popsaný ten stroj a všechny ty jeho instrukce a mám dané konkrétní slovo, tak pokud je ta správná odpověď ano, no tak existuje předpokládáme normálně jako deterministický stroj, tak existuje ten výpočet toho stroje a ten můžeme popisovat jako posloupnost konfigurací. A ty konfigurace můžeme zapisovat jako slova nad nějakou abecedou, která by zahrnovala symboly abecedy a paskové abecedy toho stroje a plus nějaké symboly, kde, kde by to zahrnovalo navíc informaci o, tom, o, o, to, o té řídící jednotce a té pozici hlavy a ono jde zvolit takový nějaký způsob jako kodování těch konfigurací toho Turingova stroje, že teď jako, že si můžeme představit, že je třeba jako zapisujeme za sebou jako řeče SEO oddělené nějakými značkami, takže výpočet Turingova stroje nad nějakým vstupem se dá zapsat jako, jako nějaké dlouhatánské slovo, které bude vypadat tak, že to jsou popisy těch jednotlivých konfigurací. A tak, takže když ten stroj se zastaví, tak bude existovat popis toho konkrétního výpočtu, kde, kde on začne v nějaké počáteční konfiguraci, jako tady na tím slovem 2TV a skončí v nějaké koncové konfiguraci, kde na konci je ten Turingův stroj je v nějakém koncovém stavu. A e, ta redukce vypadá tak, že my vlastně sestrojíme gramatiku takovou k, pro ten daný stroj M a to dané slovo 2TV, kde bude možné vygenerovat tou gramatikou všechna možná slova, která právě nejsou tím popisem té, toho výpočtu, kdy ten stroj M se, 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 se zastaví nad tím slovem 2TV. Takže jakékoliv nějaké sekvence, které jako nejsou tím dobře vytvořeným popisem, tak tak půjdou vygenerovat. Ona je tam právě taková nějaká technická věc, že se musí zvolit nějaký takový vhodný způsob v těch, tě, těch výpočtů, aby se tohle dalo realizovat tou bezkontextovou gramatikou. Ale a že ta gramatika bude taková, že ona vlastně umožní generovat slova, že, že se tam člověk musí rozebrat, jako jaké jsou ty důvody, proč nějaké slovo není tím správně vytvořeným popisem toho výpočtu toho slova M na tím dvojité V. Takže jeden důvod může být, nezačíná to tím prefixem, který by odpovídal té počáteční konfiguraci toho M na tím dvojitým V. Nebo ne, není to toho správného formátu, který je tam zvolený pro to, pro to kódování, že, že, tam jsou nějaké věci, které to jako nějaké druhy oddělovačů, nějaký způsob, jakým se zapisuje stav té řídící jednotky a ta pozice té hlavy a, a tak dále. A nebo další důvod, že ta poslední konfigurace na konci není, není koncová konfigurace, kde, kde by se ten stroj zastavil. A nebo potom další důvod, exi, nebo tam existuje nějaké dvě po sobě jdoucí konfigurace, kde ve skutečnosti ta, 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 druhá jako není taková, do které by ten Turingův stroj přešel podle té svojí přechodové funkce z té, z té předchozí konfigurace. No a teď, jakoby, jak říkám, je to jako trošku technické a je tam potřeba vzvojit nějaký ten vhodný způsob kodování. Ono, ono, aby to šlo právě to bez s tou gramatikou, tak tam je použitý nějaký takový trik, že se popisuje ty, ty, obsahy těch pásek, obsahy pásky toho Turingova stroje, že se popisují vždycky jakoby v, li, v lichých v konfiguracích po lichých počtech kroků jsou vždycky třeba zleva doprava a po, po, jsou třeba zprava doleva nebo, nebo naopak. Jo, že se, hm, aby, aby se to právě dalo kódovat tou, tou bezkontextovou gramatikou zápis těch slov, těch těch špatně vytvořených, těch kroků, kdy to jde z té jedné konfigurace do té druhé. Aby aby na to stačila bezkontextová gramatika, jako na popis něčeho takového. A e že vlastně teda ta myšlenka je taková že ta, ta, ta gramatika má tu vlastnost že ona je teda schopna vygenerovat potom všechna slova která jako nejsou tím dobře zapsaným výpočtem toho slova m na tím dvojité v ten ten konečný výpočet takže když on se zastaví tak ta gramatika půjde vygenerovat úplně všechno kromě toho jednoho slova to znamená, že, ta, že tady bude ta, že když byla tady původně ta odpověď ano, tak tady na tuhle otázku, tak jak je tady zapsaná, bude jako ta odpověď ne. To znamená, na tu negaci té otázky bude odpověď ano, jo? že on nebude generovat všechna slova, protože bude existovat to jedno slovo, které negeneruje a to jedno slovo bude právě ten vý, popis toho výpočtu, toho M na tím dvojitým V. A nebo se nikdy nezastaví, no ale v tom případě každé slovo bude vygenerovat, protože žádné takové slovo, které by bylo tím popisem toho korektního konečného výpočtu m na dvojitým V tak nebude existovat, takže, takže ta, ta, gramatika pak vygeneruje všechna slova. Jo, takže takovým nějakým způsobem se dá jako ukázat, že vlastně ten de facto ten dopeňkový problém tady k tomuto, jo, ale z toho automaticky vyplývá, že i tady tento problém je nerozhodnutelný a z toho vyplývá, že tady, tady tento problém je algoritmicky nerozhodnutelný. Já tady ukážu ještě další příklady nějakých problémů, které jsou algoritmicky nerozhodnutelné. Vezměme si, že bychom měli danou nějakou sadu nějakých typů kachviček, kde ty kachvičky by vždycky, každá ta kachvička by byla tímto způsobem rozdělená na čtyři dílky, kde ty dílky by byly obarvené nějakými barvami z nějaké konečné sady barev. A měli bychom teda konečný počet nějakých typů těch, těch kachviček, které, které, můžeme používat. Jo, jako ne každá kombinace těch barev by byla povolená, že by bylo řečeno, můžu používat třeba jenom tyhle tři, tři, druhy kachviček. Jo, nebo mám tady těhle. Mám tady těhle 80 barev a mám tady těhle 122 kartič, kachviček a tady, tady tyhle, tyhle mohu používat. A teď otázka, že tohle dostaneme jako popis tady těch kachliček, dostaneme jako, jako vstup. a otázka je, jestli s tou danou sadou těch kachliček je možné pokrýt uh, libovolně velkou plochu. Jestli platí, že pro každé N je možné jako čtverec velikosti N krát N. Uh, jo, tady mám, já nevím, jaký velikost, třeba 6 krát 6, tak ten třeba D pokrýt tady těmi třemi kachličkami a ono je vidět, že asi i, že tady by asi odpověď byla ano, že tady je takový nějaký pravidelný vzor, který bychom mohli protáhnout jako libovolně dál, takže by asi jako platilo, že, uh, že, že každá, ka, každý čtverec velikosti n n se bude dát jako pokrýt uh, tady těmi kachvičkami. Ještě takhle, jako pokrýt samozřejmě se, to se jako vždycky dá, to se možná ne, neřekl důležitou věc, uh, jestli je pokryt teda takovým způsobem, a vždycky, když dám dvě sousední kachličky, tak aby se stýkaly stejnou barvou. Jo? Že to je teda podstatná věc a není možné ty kachličky otáčet. Jo? Musí se dodržet toto nasměrování, v jakém jsou. A takže... E... Jo, s tím, že jakoby máme k dispozici vždycky pro každou tu, tu kachyčku, každý ten typ máme, si představujeme, že tam máme jako neomezenou zásobu, kolikrát můžeme tu, tu kachyčku použít. No, takže teď otázka zní, jako jestli můžeme vždycky pokrýt jako libovolně velký, jestli platí, že pro, je pravda, že pro každé, každé N existuje nějaká možnost, jak to, jak to tímto způsobem pokrýt, aby vždycky ty sousední kachičky jsou s těmi stejnými barvami. Tady u toho zase se to dá třeba ukázat tou redukcí z toho halting problému, že jakýmsi způsobem do těch barev těch těch kachviček je možné kodovat zase ty konfigurace toho Turingova stroje, to znamená jako nějaké ty obsahy pásky, stavy řídící jednotky a pozice, pozice hlavy a že ty kachvičky jsou navržené takovým způsobem, že v podstatě nějak jakoby musíme že, že, že tam vyjde jakoby nějaká ta první vrstva, kterou nějak začínáme, takže to bude nějak odpovídat, musí odpovídat nějak té počáteční konfiguraci. A teď potom vždycky ty další budou takové, aby to. že, že, že každá ta další řada těch kachliček vždycky bude odpovídat vždycky té následující konfiguraci toho Turingova stroje a jo, jako nebo pro nějaký ten dostatečně velký počet, jako nějaké to dostatečně velké, velké N, kde to N by byl třeba ten počet, kolik jako on navštíví ten Turingův stroj na té pásce, jako navštíví pojíček, jo, nebo, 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 něco takového. A že právě, když on by se jako zastavil, takže právě nepůjde už jako pokryt čtverec, který by byl jako větší než je nějaký ten počet těch navštívených políček tím turingovým strojem na, tom, na, na, na té pásce, jo, Že, to, že to potom jakoby nepůjde, nepůjde pokračovat, zatímco když on se nezastaví, ne tak bude možné to pořád jakoby rozšiřovat a, a o ty další a další řádky. Jo? Nějak, nějaká, nějaká taková to myšenka je to zase jako technicky je to docela komplikované, ale že, že, třeba pro u nějakých takových problémů se dá tímto způsobem třeba dokazovat, že, že jsou tedy, že, že to je algoritmicky, algoritmicky no, jo, Nebo je to tady ten příklad tohoto to, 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 to problému. E, tady jako další takový, třeba známý nerozhodnutelný problém, který se často používá právě v redukci, v dokazování nerozhodnutelnosti nějakých dalších problémů, je něco, čemu se říká poustu v korespondenční problém. Já to zase popíšu jenom tak neformálně, ono se to dá samozřejmě jakoby formulovat víc, jako matematicky, já to popíšu tak neformálně, že si představme, že vstupem je vždycky nějaká libovolná Sada kartiček, kde každá ta kartička obsahuje dvojici slov nad nějakou abecedou. Jo, když bych měl třeba abecedu AB, tak tady mám sadu, sady kartiček, kde, kde, mám takovéhle dvojice slov, jako napsané v jednom řádku, v druhém řádku. A s tím, že jako to jsou zase nějaké se na to dívám, že to jsou jako typy kartiček, že, že, že každé té kartičky mám v zásobě jakoby nekonečné množství, a teď otázka, takže tohle dostanu jako vstup, jo? to znamená v podstatě jako formálně by se dalo říct, že dostanu jako vstup nějak, jako nějakou neprázdnou posloupnost dvojic slov nad, nad nějakou abecedou, kde vždycky každá ta dvojice, jako popisuje tu, tu, ten, ten jeden typ té kartičky. A otázka zní, jestli je možné vytvořit z těch typů těch kartiček vytvořit nějakou neprázdnou posloupnost takovou, aby když zřetězím ty slova v té posloupnosti, jenom ta slova v tom horním řádku, jo, to znamená tady zřetězím to A, tady s tím ABB, pak ABB, BABA, pak s tím ABB, ABA, jo, a v tom spodním zřetězím tady A BBAB, BBAB, B, a, B, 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 tak jestli, jestli tady existuje nějaká posloupnost takové, aby to slovo, které dostanu s řetězením těch symbolů v tom, v, tom, v těch, těch horních řádcích a v těch spodních řádcích, aby to bylo to tež slovo. Jo, to znamená, tady mám, můžeme uvěřit, že tady jako v, v obou případech, ať řetězím tady toto nebo tady toto, tak tady mám jako A, A, B, B a. A, a tak dále, že člověk si to může představovat tak, že bych si jakoby tady čárkou spojil třeba tady tyhle, že si odpovídají, tyhle symboly si odpovídají, tady tyto si odpovídají, tyto si odpovídají, tyto si odpovídají, tyto symboly si odpovídají, jo? tady ta B si odpovídají, tady tato B, tady tato A, tato B, tato ačka, tato A, tato B, tato B, Bčka, tato A, Bčka, tato, tato B tato Ačka, že, že takhle ta, ta, jakoby sedí, sedí ta slova nahoře i dole, tak jestli teda existuje nějaká posloupnost, kde se klidně můžu každou tu kartičku použít nějaký libovolný počet krát, ale musí být teda neprázdná ta posloupnost, že? protože jako prázdná posloupnost to určitě jako triviálně splňuje, takže ta otázka, jestli existuje nějaká jako neprázdná posloupnost těch, a nemusím každou tu kartičku použít, jo? ale musím aspoň jednu nějakou kartičku musím použít a musím vytvořit takovou tu posloupnost. No a ta otázka, jo, takže dostanu, vstup, tu sadu těch, těch, dvojic slov a otázka je, jestli, jestli existuje takováto taková, to, taková to posloupnost, kde bych nahoře i dole měl to slovo. Tak to je to, čemu se říká ten poustu korespondenční problém. Ono ten důkaz je zase třeba redukcí z toho halting problému. Zase, jak jsem říkal, my můžeme kodovat ty výpočty Turingova stroje nad Slovem 2TV, můžeme kodovat jako posloupnosti. Těch konfigurací oddělené nějakými značkami, a že ta myšlenka je zase. Ten důkaz je takový trošku technický, že se tam jako zakódují ty, ty výpočty toho Turingova stroje, takže v podstatě to, co nám vznikne v tom horním i, i spodním řádku, tak pokud to jako právě bude mít to řešení, že ten stroj se, se, se. nebo takhle, pokud se ten stroj zastaví, takže to bude mít řešení takové, kdy právě nám vyjde jako nahoře i dole ten popis toho konečného výpočtu. Eh, takový, kde, kde, ten stroj se zastaví a že když on se jako nezastaví, tak to, tak to nepůjde sestavit. Jo, tam, tam ta myšlenka je jako taková, že vlastně se tam udělá, že jako budu, že jednak se ty kartičky sestaví nějakým takovým způsobem, že jako půjde začít jenom kartičkou, kde vlastně v té jedné bude, v tom jednom řádku to bude víceméně nějaké takové jako prázdné, jenom nebo s nějakým pomocným znakem označujícím začátek toho, toho výpočtu a ten druhý řádek bude jako obsahovat tu počáteční konfiguraci toho Turingova stroje. A ten, ty zbylé kartičky budou takové, že, oni, že když se to budu snažit dorovnávat, abych ty, ty symboly, co mi nadbývají v tom spodním řádku, takže budu muset vždycky přidávat takové dvojice, že to, co mi tam potom začne nadbývat, tak bude vlastně ta následující konfigurace vždycky toho, toho Turingova stroje. Jo, a Potom až nakonec, když on se zastaví, tak jsou tam zase nějaké pomocné kartičky, zase, zase dvojice, které zase to umožní jako jenom v té koncové konfiguraci to dorovnat, aby jako nějaké ty znaky, co tam, co tam nadbývají v tom, v tom spodním, tak, tak jako se nějakou posloupností kartiček to, to, to půjde dorovnat. Jo, zase je to takové trošku jako technické, Technický důkaz, tak já nepůjdu tady do těch, do tě, do těch detailů. Ani jako toho, jak třeba vynutit, že musím začít tou, tou konkrétní jednou kar, kartičkou, jo, jako tím, tím sestavením těch symbolů, které se tam dají. Zase za cenu zavedení ještě nějakých pomocných dalších symbolů, které se tam přidají, jako do těch slov, ale. Eh, že to jde tady, tady, tímto způsobem jako nějak zakodovat ty výpočty toho Turingova stroje, takže když on jako se ten Turingův stroj nad tím slovem se zastaví, tak v té sestavené eh, sekvenci těch kartiček, že to půjde sestavit, ta, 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 neprázdná posloupnost, a když on se nezastaví, tak to nepůjde sestavit. Jo, takže tady se nějakým takovým způsobem se třeba provede ta redukce toho halting problému tady na ten postup korespondenční problém. A tady on je jakoby výhodný to v tom, že že on je to takové ještě jakoby trochu jednodušší než ten Turingův než třeba ten halting problém, protože tam nemusíme řešit nějakou jako řídící jednotku a posuny hlavy a tak dále, ale prostě máme takovéhle nějaké dvojice slov. A že se třeba použitím tady toho poustova korespondenčního problému se dá potom dokazovat třeba nerozhodnutelnost celé řady různých dalších problémů. Tady třeba problémů různých problémů třeba z oblasti bezkontextových gramatik. Další, že třeba otázka, když mám dvě gramatiky, tak jestli ty jazyky, které jsou generovány těmi gramatikami, jestli jsou disjunktní, jestli, nebo jestli existuje nějaké slovo, které jde vygenerovat v obou těch gramatikách. Tady zase by ta redukce byla vlastně na ten dopeňkový problém, to znamená, bychom se ptali, jako jestli ten průnik je neprázdný, tak že se to dá třeba nějakým takovým způsobem udělat, že na, když mám tu sadu těch, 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 těch kartiček, tak jakýmsi způsobem se, se vytvoří ty gramatiky takovým způsobem, že ta jedna, bude generovat uh, jakoby to, co by bylo v tom v tom horním řádku. Uh, a ta druhá bude generovat to, co by tomu odpovídalo v tom v tom spodním řádku jako tak, aby si uh, odpovídali vždycky ty slova v těch uh, v těch, tě, tě, těch dvojicích a že právě um, když to bude mít nějaké řešení, takže ty gramatiky jako tak, že, že bude existovat slovo, které, které se bude dát vygenerovat v obou těch gramatikách a když to nebude mít řešení, no, tak, tak ne, jako že, že nepůjde vygenerovat žádné slovo, které by bylo jako v, v těch jazycích v obou těch gramatik. Jo, takže to je třeba, třeba příklad, jako zase tady nechci jít do těch technických detailů, jak se to zaručí, aby to odpovídalo přesně nějaké té posloupnosti těch, tě, těch kartiček, jako, ale že ta, ta idea je teda taková, že dostanu takovou posloupnost dvojit, dvojit slov, a teď k, k téhle posloupnosti vyrobíme nějakou jako dvojici, dvojici gramatik. Nebo další, třeba příklad problému, že vstupem je bezkontextová gramatika a ptáme se, jestli ta gramatika je nejednoznačná. To znamená, jestli existuje příklad nějakého slova, které patří do toho jazyka generovaného tou gramatikou, které má dva různé derivační stromy. Nebo, nebo také jinak řečeno dvě různé derivace. A zase se to dá udělat jako redukci z toho postova korespondenčního problému, kdy pokud bude existovat to, pro tu danou posloupnost těch nebo tu, tu, tu danou množinu těch typů kartiček, bude existovat to řešení, tak bude právě tady to slovo které je nahoře i dole tak půjde vygenerovat jako dvěma různými způsoby v té v, té, v té gramatice jo že se která ne množení těch kartiček se vyrobí nějaká gramatika kde ty její pravidla budou záviset jakoby na těch na těch, na těch slovech a tady pravidla budou jako nějak, nějakým způsobem vytvořena jako podle, podle těch, tě, těch dvojic slov a bude to uděláno jako takovým způsobem, že, že když jako to bude mít nějaké řešení, ten postup, korespon, ta instance toho postova korespondenčního problému, jako teď řešení, myslím, ve smyslu, že existuje ta posloupnost, tak v té gramatice bude existovat slovo, které se bude dát vygenerovat dvěma různými způsoby, dvěma různými derivačními stromy. No a když to jako nebude mít řešení, tak tam žádné takové další slovo existovat nebude. Tak, takže tím se dá třeba jako ukázat zase jako důkaz, že, že, že tady ten problém té jednoznačnosti gramatiky je algoritmicky nerozhodnutelný. Ono, tam, to, co jsem vlastně ukazoval na začátku, tu nerozhodnutelnost toho halting problému, tak to bylo vlastně věc, kterou ukázal už ten Ellen Turing vlastně v nějakém tom, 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 tom velmi důležitém článku z toho roku 1936, kdy, kdy tam zaváděl ten Turingův stroj, takže jako ukazoval vlastně, že už jako, že existují ty, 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 ty příklady problému, které jsou algoritmicky nerozhodnutelné, kde speciálně je to ten halting problém a ale ta motivace, jako toho zkoumání byla v té v té době hodně jako z toho, že to bylo z oblasti logiky, že že vlastně jako z té logice jsou so, so objevují různé problémy, k, u kterých jako bylo právě to, nebo byla ta otázka, jestli se dají jako nějak algoritmicky řešit, a tam právě jako tou redukcí z toho nerozhodnutelnosti, toho halting problému se dá potom ukázat jako nerozhodnutelnost právě celé řady různých problémů z logiky. Já tady uvedu jako takový jeden typický příklad, že si představme, že máme jako vstup Máme formule predikátové logiky, které mluví o jako aritmetice přirozených čísel. To znamená, máme jako na mysli to, že to jsou formule, kde univerzem těch prvků, o kterém se mluví, jsou přirozená čísla a že tam máme... Takže termy jako jsou, jsou jenom proměné, anebo můžeme vytvářet pomocí plus a krát a konstant 0 a 1. Můžeme vytvářet nějaké termy, které se Vyjadřují o, hodnot, o hodnotách prvků, nebo nabývají jako hodnot, hodnot prvků univerza, to znamená jako by přirozená čísla, a máme predikáty jako jenom rovná se a menší ne, že můžeme jako porovnávat čísla, jestli se rovnají, nebo jestli jedno je menší, větší a tak dále. A můžeme samozřejmě tam jako používat jako logické spojky a můžeme tam používat kvantifikátory. A teď jako formule uzavřená, že nemá žádné volné, volné proměny. To znamená, každá proměna je vázaná kvantifikátorem. Jo, takže něco takového, že třeba nevím, pro každé x existuje y, že pro každé z platí, že x, x y se rovná z a zároveň y plus 1 rovná se x. Takže můžeme různá tvrzení o přirozených číslech, můžeme takhle zapisovat takovými to formulemi. Ty, ty formule můžeme chápat, že to jsou vlastně slova v nějaké abecedě. Takže vstupem je vždycky zápis takovéhle nějaké formule, kdy nekladem žádné omezení na to, jak ona může být složitá nebo velká ta formule, jenom musí se držet příslušné syntaxe. A Teď každá taková formule je na těch přirozených číslech, když, je, když to je uzavřená formule, tak buď jako je to pravda, nebo to není pravda v těch, v těch přirozených číslech. když teda chápeme to krát jako normální násobení a plus, chápeme jako sčítání symbol nula, že, že reprezentuje normálně nulu, jednička reprezentuje číslo jedna a jo, rovná se chápeme v tom, v tom běžném smyslu, menší než chápeme v tom běžném smyslu jako na přirozených číslech. Takže máme, jako tak, tak, takovou nějakou jako danou tu syntaxi těch formulí a teď se jako ptáme, jestli je to, je to pravda nebo ne. No, tak ta, ta otázka je, tak, takže máme tady tenhle algoritmický problém, že bychom chtěli algoritmus, který by dostal jakoukoliv nějakou takovou formuli, jo, ně, ně, něco takového by mohl dostat, ale jako libovolně složitou formuli jako vstup a vždycky by dal správnou odpověď, jestli jako to platí nebo to neplatí. A ono se jako teda ukazuje, že tohle je algoritmicky nerozhodnutelné. Já už tady jako nebudu ani popisovat, jakým způsobem se, se to udělalo, ale zase je to jako takového nějakého typu, že že můžeme jakýmsi způsobem třeba výpočty těch Turingových strojů. Ono ve skutečnosti tam je možná jakoby výhodnější. Já jsem tam v jedné z těch přednášek, jestli si vzpomínáte, jsem zmiňoval třeba takzvané minského stroje, že jsou stroje jakoby s čítači, takže ono je to možná technicky trošku jednodušší jakoby s tím, s tím minského strojem redukovat jako otázku, jestli minského stroje zastaví po konečném počtu kroků, že se jakýmsi způsobem to dá jako kódovat zase v, v podobě, jako ty výpočty toho daného stroje se jakýmsi způsobem dají jako kodovat do, do, přirozených čísel, takže jako, že můžeme sestavit formuly, která v podstatě jako je pravdivá tehdy, když existuje nějaký ten konečný, konečný výpočet, kdy ten, kdy ten, stroj se zastaví. Jo, jako technicky je to velmi komplikované, jako, nebo dosti komplikované, takže se do toho nebudeme pouštět je to tady taková věc, která jako, nebo ta motivace už se souvisí s gerovými větami o, o, neúplnosti, které, které mluví o, jako to, o, tom, jako jaká tvrzení jsou, jsou dokazatelná. Že ten Gerl jako někdy v těch 30. letech 20. století on ukázal, že existují právě v takovém, když uvažujeme tady takovou logiku, kdy se jenom bavili o přirozených číslech, takže existují když si vezmeme jakýkoliv nějaký pevně daný jako formální systém, ve kterém bychom měli pevně daná pravidla, která můžeme používat jako v důkazu, v důkazu toho, že, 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 nějaké tvrzení platí, jo? že když vždycky jako děláme nějaké jako logické kroky, kdy, kdy dokazujeme, že, Kdy, když platí něco, tak z toho vyplývá, že platí něco dalšího a tak dál. Takže že že, existu, že ať se zvolí prostě nějaký systém, který jako je, je když, je korektní a je takový, že můžeme nějak algoritmicky rozpoznat, co jsou ty axiomy, které, které se používají v tom důkazu, tak že, když, když, máme jakýkoliv nějaký takový systém, tak vždycky budou existovat příklady, formulí, pro každý takový systém se dá najít příklad formule, která je ve skutečnosti je pravdivá, že platí v těch přirozených číslech, ale v rámci toho daného systému těch, těch axiomů a pravidel to není dokazatelné. A takže tady vlastně ty důkazy jako tady ten nerozhodnutelnosti, že to dost jako je úzce provázáno tady tady s těmi otázkami té dokazatelnosti jako v různých těch těch dokazovacích systémech nebo dedučních systémech jako pro, pro, pro ty pro ty logiky Jo, takže to je takový příklad, příklad problémů. Tady jenom e, zmíním jako poznámku bokem, že když bychom místo přirozených čísel uvažovali třeba celá čísla, tak to vyjde úplně velice podobně. Jo? To, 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 to není, není podstatný rozdíl mezi přirozenými a celými čísly, takže jako technicky se to dá velmi snadno jedno zredukovat na druhé a naopak. Takže e, to je obojí, to je nerozhodnutelné. Ale když bychom místo e, přirozených nebo celých čísel uvažovali reálná čísla, tak, e, tam je zajímavé, že tady stejný ten problém, jo, že v podstatě by jsme měli stejný ten jazyk té logiky, ale, ale to, to, vyšel by se to univerzum, že místo přirozených čísel by to byla reálná čísla, tak tam to ku podivu je e, algoritmicky rozhodnutelné, že existuje jako z algoritmů zase jako značně komplikovaný a s značně velkou výpočetní složitostí, který to ale jako pro každou formuli je schopen zjistit, jestli to v těch reálných číslech platí nebo ne. Jo, to může vypadat tak trošku jako neintuitivně v tom, že to vypadá, jak kdyby to, že, nebo to takhle je, že na těch přirozených číslech je to vlastně těžší problém, než na těch reálných. Ale ten důvod je jako takový, v podstatě to vyplývá z něčeho takového, že když máme takovéhle nějaké spojité funkce jako násobení a sčítání, takže když třeba vím u reálných čísel, když mám jako spojitou funkci a vím, že ona třeba v jednom bodě jako je to menší než nula a v druhém je to větší než nula, takže musí existovat nějaký kořen, jako v jakékoliv nějaké takové funkce, že to musí někde protnout, tu nulu, že to třeba musí nabývat jako hodnoty nula. A e... To, tohle jako v přirozených číslech není, není pravda, je, že já můžu mít jako nějaké funkce na přirozených číslech, že je jenom pomocí jako násobení a sčítání, kde, kde, třeba to nabývá jako pro jednu hodnotu to nabývá jako něco menšího než nula a po, o hodnotu o jedna větší to nabývá větší než nula, ale to neznamená, že tam musí existovat nějaké, kde to jako narazí na tu nulu. Jo? Takže tady... Mm, mm, já se samozřejmě jako nechci teď pouštět jako do toho zdůvodňování, jak by, jak by to fungovalo, ale že z tohoto hlediska to jako, tak, takhle, že asi obecně to jako možná je, je, překvapivé, ale když o tom člověk začne právě podrobněji uvažovat, tak, tak to možná až zase tak úplně překvapivé není, jo? Že, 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 s těmi reálnými čísly je to, je to snadnější než s těmi přirozenými. Že, že tedy jako se to dá nějakým způsobem algoritmicky vyřešit. A tady Uh, ještě tady tenhle problém, že ono je zajímavé, že už jako někdy ve 20. letech uh, 20. století byl právě uh, jako se zač... že ta původní motivace byla asi jakoby to řešit pro nějaký co nejobecnější systém, takže jako byl takový první krok, že nejdřív si vzít jednodušší případ, když tam nemám to násobení, že bych měl jenom, jenom možnost čítat, ale jako je, porovnávat čísla a Uh, neměl bych teda možnost násobit, ale měl bych jenom, jako mohl bych sčítat, odčítat a zase je celkem jedno, jestli na přirozených nebo celých číslech, tak uh, že byl už vlastně jako nalezený algoritmus, jak to zjistit, uh, jo, jakým, si způsobem uh, jako analyzovat tu formuli, že v podstatě jakým se takovým způsobem, že se v podstatě přepisuje ta, ta formule na, na, nějakou uh, je, jakoby jin, jinou formuli, která je třeba jako daleko větší vždycky, kde se postupně nějak můžeme zbavovat těch, těch kvantifikátorů. Jo? Takže když tam máme jenom to sčítání a odčítání, tak... Eh, eh, jo, ještě takhle, to jsem tady napsal, že tady máme jako sčítání, ono samozřejmě se dá, jako to, to odčítání se dá jako vyjadřovat potom pomocí, pomocí toho sčítání v těch, těch formulích, tak, že vlastně, když tam se umezím jako na to sčítání odčítání, ale nemám tam, nemám tam možnost násobit, takže že vlastně ten problém je algoritmicky rozhodnutelný. A Jo, ono se tady tomu, té, té logice, kdy, kdy, to mám tu aritmetiku přirozených čísel, ale jenom, jenom s tím, s, tím, plus, bez, bez toho násobení, tak se tomu říká Pressburgerová aritmetika. Že ten Pressburger byl jako ten člověk, který to, to ukázal, že ten problém je algoritmicky rozhodnut, že, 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 existuje ten algoritmický postup, jak to, jak to pro takové formule zjistit. A tady ještě v souvislosti s tím možná ještě jednu poznámku, že, že to je jako další takový příklad problému, kterému se říká desátý Hilbertův problém. On, ten, ten název jako pochází z toho, že, že že vlastně jako Hilbert to byl slavný matematik, který je na začátku 20. století měl jako přednášku, ve které formuloval jako program pro matematiků na následujících 100 let, jo? Jako, že formulovat otázky, které, na které by se měli nebo mohli soustředit matematici v následujících 100 letech, jako na otázky, které byly v té době jako otevřené různé matematické problémy. O, o těch problémů tam měl jako něco přes 20 a v současné době velká většina z nich už je nějakým způsobem vyřešená, ale jako zůstává tam pár nějakých problémů, které i dodnes jsou jako otevřené a te, te, jako v tom, v, tom, seznamu těch problémů byl jako v des, desátý problém byl, byl, následující, byla následující otázka, že, že, máme jako zadaný když mám zadaný polynom, ale teď ne polynom nad jednou proměnou, ale obecně nad n proměnými, že mám jako proměny x1 až xn, a celočíselné konstanty a můžu, jo, to znamená, mám příklad jako takového polynomu, že já nevím, jo, polynom se myslí, že můžu ty proměné jenom mezi sebou můžu libovolně násobit a sčítat, odčítat, že, násobit konstantami, jo, takže když násobím x krát x, tak to můžu psát jako x na druhou, že, takže třeba 5x na druhou krát y minus 8y krát z plus 3, 3 krát z na druhou minus 15, tak je příklad jako zadání polynomu, a teď mám zadaný takovýhle polynom a ptám se, jestli existuje e, řešení třeba v oboru přirozených čísel takový, kdy, kdy ten polynom je roven nule. Jestli existuje tedy nějaký kořen toho, toho polynomu, jestli existují nějaké hodnoty těch x, y, z, třeba e, které, jo, nebo obecně těch x1 až xn, e, takové, kdy, kdy ten polynom je roven, roven nule. Zase to může být formulováno buď jako v přirozených číslech nebo v celých číslech, ono to vyjde v obojí, jakoby, že když bychom měli řešit jedno, tak umíme řešit druhé a naopak. Že to je zase vzájemně převeditelná otázka. Takže my to můžeme chápat, že to je vlastně speciální případ tady, tady tohoto problému, kdy tady ani navíc jako nemáme žádné ty logické spojky, tam nemůžeme používat a z kvantifikátorů jenom můžeme používat vlastně existenční kvantifikátor, že se ptáme jako jestli existuje x1, existuje x2, existuje x3 a tak dál. A kdy potom tady ten vnitřek je vlastně jenom takového nějakého tvaru, že by že mám konstanty a jako násobení proměny. Jo, já jsem tam říkal jako jedna ale já můžu potom třeba, já nevím, hodnotu 5 můžu napsat, jako, že to je jako 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. Když tady máme jako nějaké ty minusy, tak já bych to mohl dát jako na, na, opačnou stranu toho rovná se. Jo, na, to, na tu pravou stranu, že by to nebylo jako rovno nulé, ale že, že, ty, co jsou kladné, tak ty se rovnají těm, co jsou, co, co, jsou záporné, jako s opačným znamenkem. Tak takže vlastně jako je jasné, že když bych šlo nějak řešit tady tenhle obecnější problém, tak by určitě šlo řešit toto, ale protože tady toho je jako speciální případ, tak jako v první chvíli asi není nějak vyloučeno, že by to jako šlo nějak řešit taky algoritmicky. A to, jak to formuloval ten Hilbert jako na tom začátku toho 20. století v té, té své přednášce, tak to bylo takové, že on právě jako očekával, že to půjde nějakým mechanickým postupem, že bude existovat nějaký, nějaký algoritmus, který vlastně toto umožní zjistit ale ono zhruba někdy v 70. letech bylo jako dokázáno, že už vlastně tady, ten, nebo že tenhle problém, že je taky algoritmicky nerozhodnutelný. to znamená i tady, tady toto v té, té, obecnější podobě, když tam můžu mít jako nějak eh, libovolné ty kvantifikátory jo, a libovolné nějak ty logické spojky, tak to už v podstatě vyplývalo z nějakých těch, těch dřívějších výsledků, jako o to, o to Elena Turinga a, On začerčá jako dalších těch lidí, kteří se tím, tím zabývali už někdy v těch 30. letech 20. století. Tady toto bylo jako podstatně později, to bylo někdy v 70. letech jako dokázáno, že jo, zase je ta myšlenka, tam je nějaké kodování toho minského stroje jako s, dvěma, s dvěma čítači, že se dá k tomu vyrobit ten polynom, že, že když jako ten stroj se zastaví, tak to třeba jako má to řešení, a když on se nezastaví, tak, tak to nemá řešení. Ale jako technicky je to hodně komplikovaný důkaz, že je tam zase jakýmsi způsobem třeba kódovat, jako v těch, v těch číslech je nějakým způsobem reprezentován v podstatě, že ta čísla kodují ten popis toho, toho výpočtu toho minského stroje, nad tím daným stupem jako jakým jakýmsi způsobem tu posloupnost těch konfigurací. Tak, takže to je tady. No, tento příklad problému. Tady, tady je třeba další příklad problému z logiky, který je algoritmicky nerozhodnutelný. Je třeba obecně, když máme jako predikatovou logiku, ale teď jako obecně nepředpokládáme nějakou jednu konkrétní interpretaci, že tak, jak jsme tam měli třeba přirozená čísla a, a sčítání násobení, porovnávání, ale že máme prostě formuly, kde máme abstraktně jenom jako predikáty, predikátové funkční symboly a kde, může, kde můžeme uvažovat jakoby různé interpretace jako různá univerza a různé významy těch těch predikátových funkčních konstantních symbolů a že o formuli se řekne, že je logicky platná, což se někdy to tady, tady tímto způsobem, že, že, to je taková formule, která vlastně bez ohledu na to, jakou zvolíme tu konkrétní interpretaci, tak to bude vždycky, vždycky to bude pravda. No a Teď jako je ten problém, že bych vstupem bych měl popis nějaké té libovolné formule a ptal bych se, jestli teda ta formule je logicky platná, jestli je teda platná v každé, v každé možné interpretaci. A opět se ukazuje, že tady tento problém jako je algoritmicky nerozhodnutelný. Jo, že jako jeden z možných důkazů je takový, že se to dá třeba ukázat redukcí z toho poustova korespondenčního problému. Že jakýmsi způsobem, když mám jo, tu, tu, tu množinu těch, těch, těch sekvencí, těch, těch slov, takže se, že se vytvoří vlastně eh, nějaká, nějaká formule, eh, která... Eh, bude jako, že bude existovat nějaká interpretace, ve které ta, ta formule třeba nebude pravdivá jako tehdy, když, když bude existovat to řešení toho půstova korespondenčního problému a a naopak, jako když, když, to řešení nebude existovat, tak třeba ona bude jako pravdivá ve všech interpretacích. Nebo... Jo, takže, takže to byly nějaké příklady e, e, některých těch typických nerozhodnutelných problémů, e, s tím, že jsem, jako samozřejmě jsme nešli do těch technických detailů, do těch, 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 těch důkazů, takže to by byla ta první polovina té přednášky a teď v té druhé polovině se teď začnu zabývat trošku jiným tematem a to takzvanými třídami složitosti, e, což je otázka, která souvisí s výpočetní složitostí problémů. Takže... Nejprve nějaký úvod tady k tomu. Takže když my máme uvažujeme ty algoritmické problémy, a když se teda teď soustředíme na ty problémy, které jsou algoritmicky řešitelné, že existuje nějaký algoritmus, který je řeší, ale zajímá nás teď výpočetní složitost, ať už z hlediska množství času nebo množství paměti, tak se ukazuje, že jsou značné rozdíly mezi problémy, že některé problémy se dají řešit velmi efektivně a pro některé je vypadá jako, že je daleko těžší najít nějaké efektivní algoritmy a je otázka, jestli vůbec ty efektivní algoritmy existují a že potřebuje, že prostě se zdá, že u nějakých problémů je prostě nezbytně třeba jako při tom řešení třeba více času a více, více paměti, které potřebuje ten stroj, který vykonává ten, ten algoritmus. A chtěli bychom toto umět nějak posuzovat. A to je jak jako z toho hlediska e, nějakého takového jako absolutního, že vlastně kolik paměti nebo kolik času je minimálně třeba potřeba k řešení toho, toho problému. A nebo nějak relativně, v tom smyslu, že nějak porovnávat, že nějaké problémy jsou třeba alespoň tak těžké jako nějaký jiný problém, že že určitě, když tady tohle jako třeba bych věděl, že nejde řešit v nějakém čase, takže tady na, ten, na tenhle jiný problém budu potřebovat veda více, toho, veda více času. Jo, že nějaký jako vztah relativní mezi, mezi problémy, že, že určitě jo, že z hlediska množství paměti nebo množství času, že, že, některé ty problémy říct, že jsou třeba v nějakém ohledu jako těžší než, než jiné problémy. Nebo alespoň tak, tak těžké. A souvisí to také s otázkou právě, proč se třeba u některých těch problémů jako nedaří navést ty efektivní algoritmy, protože je zase celá řada různých algoritmických problémů, u kterých se jako, jako neví algoritmus a v některých případech je dokonce jako dokázáno, že, jako, že nemůže existovat nějaký efektivní algoritmus s nějakou složitostí hmm. uh, pro ten daný problém. Takže... Uh, zase to souvisí jako obecně s tou otázkou, co vlastně, jaké problémy se dají jako řešit, řešit efektivně, protože jak, jak, jsme viděli, jsou problémy, které nejdou vůbec řešit algoritmem, že, protože vždycky můžeme najít příklady vstupů, na kterých se, ten algoritmus by jim se choval špatně, A, ale že teď nějaké problémy třeba jsou algoritmicky řešitelné, ale že to, ten algoritmus, který třeba je řeší, tak má nějakou obrovskou složitost exponenciální nebo ještě nějakou daleko větší, kdy, je, kdy třeba pro relativně malé vstupy je jasné, že by to běželo jako nějaké miliardy let, takže se výsledku se nedočkáme v rozumném čase. Takže jako zkoumání otázek týkající se toho, jako co vlastně teda se dá nějak řešit v nějakém, v nějakém rozumném čase pro, pro nějaké velké instance. Takže tady v tom následujícím, co, co, budu říkat, tak je třeba jako jasně rozlišovat mezi tím, když mluvíme o složitosti algoritmů, což je, když, když, máme algoritmus, tak jako jeho časová složitost je třeba funkce, která vyjadřuje, jak závisí doba výpočtu na velikosti vstupu nebo jeho Prostorová složitost nebo paměťová složitost je, jak závisí množství paměti, které ten algoritmus potřebuje při výpočtu velikosti N, tak jak to závisí zase na, tom, na, te, na té velikosti N. Takže to je nějaká konkrétní vlastnost nějakého jednoho algoritmu. A když mluvíme o složitosti problému, to znamená, problém specifikuje, co je vstupem, co je výstupem, ale nespecifikuje nějaký konkrétní postup, jak ten výstup spočítat, tak... E že by nás zajímalo vlastně něco takového, jako jak, jak to jde asi nějak co nejefektivněji řešit. Ře, že, jaký je nějaký ten nejefektivnější algoritmus, který, který, se dá vymyslet pro ten daný problém. Ovšem, jako definovat něco takového, že nějaký jako nejefektivnější nebo nejlepší algoritmus, když to člověk začne jakoby zkoušet nějak, jako víc, nějak postavit na nějakou pevnější půdu nějakých jako přesnějších matematických definic, tak ono se tam začnou objevovat takové nějaké technické potíže, že vlastně jako nějaký ten nejefektivnější algoritmus třeba vůbec nemusí existovat, jo, že třeba ke každému vždycky najdeme nějaký trošku, trošku lepší a, a nebo něco takového. Tak se tady v podstatě toto nezavádí. Ta složitost problému se nezavádí jako nějaký te technický pojem. Jo? Zatímco ta složitost algoritmu, třeba časová, prostorová, v nejhorším případě, v průměrném případě a tak dále. To jsou technicky definované pojmy, ale složitost problému není nějaký technicky definovaný pojem, přesně matematicky definovaný. Ale když se mluví o složitosti problému, tak, tak se tím má na mysli to, že, že se bavíme vlastně potom o takzvaných třídách složitosti, že se zavádí třídy složitosti, kde pod pojmem třídy složitosti jsou obecně nějaké množiny problémů, nějakých algoritmických problémů s tím, že vždycky v té definici té, té třídy je, jsou charakterizované ty problémy nějakou vlastností toho, že do ní patří a ta vlastnost je prakticky vždycky se týká nějak existence nebo neexistence nějakých algoritmů, které řeší ty, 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 ty problémy. Jo, že, že nejčastěji je to jako toho typu, že e, ta třída je tvořený, tvořená těmi problémy, pro které existuje algoritmů, e, splňující nějaké dané omezení, ať už e, nejčastěji nějaké časové složitosti, časové složitosti nebo prostorové složitosti. Jo, takže do té třídy patří ty problémy, které, pro které existuje nějaký algoritmus s danou složitostí, a naopak do té třídy nepatří ty problémy, pro které takový algoritmus neexistuje. Jo, zase neexistuje v tom matematickém smyslu, že jako nedá se vytvořit žádný algoritmus s danou, s danou časovou složitostí, který by řešil ten daný problém. S tím, že většinou. My se tady zaměříme speciálně na třídy, které budou tvořeny jenom rozhodovacími problémy, to znamená se problémy, kde je výstup jenom ano, nebo ne. Protože tam je to trošku jednodušší, a oni hrají především jako důležitou loli v té teorii složitosti, což je ta oblast teoretické informatiky, která se teda zabývá zkoumáním právě té, tě, tě, těch tří složitostí a do jakých tří složitostí patří které problémy, tak. Že primární roli tady hrají ty rozhodovací problémy. Takže, se, takže my tady ani nebudeme. Ony existují nějaké třídy, které se zabývají jako problémy, které nejsou rozhodovací, ale tady v tomto úvodním kurzu se k těmto třídám nedostaneme. Tady se zaměříme hlavně na ty, na ty důležité třídy, které jsou všechny tvořeny jenom těmi rozhodovacími problémy. Takže začneme jako tím, co by asi člověka jako první napadlo, že představíme si, že máme nějaký výpočetní model, stroje RAM, Turingovy stroje nebo něco podobného, že jako ty, a že vzhledem k tomu zvolenému výpočetnímu modelu, že, že, který umožňuje implementovat libovolné algoritmy, tak můžeme uvažovat, jako tu věc, že když si vezmu jakoukoliv nějakou funkci, která řekněme přiřazuje velikosti vstupů, přiřazuje počet kroků, které se v rámci třeba toho výpočetního modelu jako se, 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 provede během toho výpočtu, tak že definujeme pro tu danou funkci definujeme třídu všech těch problémů, že jako v rámci toho daného výpočetního modelu existuje nějaký algoritmus, že ta třída obsahuje ty problémy, pro které existuje algoritmus, který má složitost v OFN. Jo, jako že, že asymptoticky to znamená, já nevím, když třeba funkci fn zvolím, že to je vinární funkce, jako n, je, takže tady ta třída tn, tak je to teď jako množina těch, těch problémů, pro které, jo, a bych zvolil třeba výpočetní model, Třeba stroj rám, tak to bude množina těch těch problémů, pro které bude existovat rám s vinár, vinární časovou složitostí. Jo, nebo kdybych měl výpočetní model <coughs> Turingův stroj z jednopáskový, takže to budou ty problémy, které půjdou na jednopáskovém Turingově stroji řešit v vinárním čase. Jo, nebo TN na druhou, kdyby ta funkce FN byla N na druhou, tak to bude jako TN na druhou budou ty problémy, kde, kde budou zase v těm, tom daném výpočetním modelu bude existovat nějaký algoritmus, který, který to řeší ze složitostí o N na druhou, jo? nebo podobně N log N by byla třída těch, kde, třída těch rozhodovacích problémů, kde existuje algoritmus s nějakou takovou to složitostí ve složitosti O N log N, v N log N, tak takže takhle si můžeme jako nadefinovat ty třídy vzhledem vždycky k tomu danému modelu výpočetnímu. Jo, to znamená, že, že třeba já nevím, do toho TN na druhou, tak nebudou patřit ty, ty rozhodovací problémy, pro které se nebude dát vytvořit ten, ten výpočetní v rámci toho modelu ne, nebude, ale já nevím, když bych výpočetní model zvolil třeba ten stroj rám, takže nebude existovat žádný rám, který by jako v čase o n na druhou byl schopen ten, ten, problém vyřešit. Zcela analogicky můžeme definovat ty třídy tady označené jako pro každou funkci S, F, pro funkci F, tak to označíme SFN, jo, zase třeba SN, SN na druhou, SN log, log N, že by byly třídy těch mm, problémů rozhodovacích, pro které existuje algoritmus, který má prostorovou složitost v, v OFN. Jo, takže zase třeba SN na druhou by byly ty, ty problémy, pro které, kdybych bral třeba stroj RAM, takže že třeba, nebo řekněme třeba Turingův stroj, jo, takže vystačí jako množství políček na se bude, bude v ON na druhou a, a nebudou tam ty, pro které nepůjde vytvořit žádný Turingův stroj, kterému by stačilo jako ON na druhou políček na pásce, že bude potřebovat jako nějak asymptoticky víc Tady samozřejmě ty definice, jak jsem zmínil, tak to závisí na tom konkrétním zvoleném modelu, že bude jako to asi budou patřit jako jiné ty, ty problémy, když budeme uvažovat třeba stroje rám nebo jednopáskový Turingův stroj nebo vícepáskový Turingův stroj, jo, protože je asi asi jasné, že že třeba nebo asi si člověk jako dovede představit to, že jsou příklady problémů, že třeba s jednopáskovým strojem Turingovým to trvá jakoby ten výpočet jako bude trvat nějak déle, než, než když třeba budeme mít dispozici více těch pásek, nebo že asi se dá čekat, že třeba ten stroj rám, že tím, že on má ten náhodný přístup do paměti, takže většinou bude ty algoritmy budou jako rychlejší, než když to bude na Turingově stroji, který musí přejíždět s těmi, jako s tou hlavou nebo hlavami, musí přejíždět sem a tam na té, na té, pásce. Takže jako se dá si očekávat, že, že výpočetní složitost jako když nějaký algoritmus bude realizovaný tím rámem, tak bude třeba jako menší než u vícepáskového Turingova stroje a, a t, u toho vícepáskového Turingova stroje, že ta složitost bude většinou menší než u jednopáskového Turingova stroje. A eh, takže jako to přesně, který problém patří do které té třídy, tak jako se musí tady vztahovat, eh, když, když, máme ty konkrétní funkce a konkrétní výpočetní model, tak se to vztahuje k, eh, vždycky tak, tak, to závisí, jako to, jestli patří nebo nepatří, tak to závisí na tom, jaký konkrétní model uvažujeme. A teď ale, když budeme mít takový trošku hrubší ten pohled, že by nás zajímalo třeba jenom, jestli existuje jako polynomiální algoritmus s polynomiální časovou složitostí nebo algoritmus s polynomiální prostorovou složitostí, tak že bychom mohli nadefinovat by teď trošku jako hrubší třídy, že třída P time by byla tvořena jako sjednocení všech těch tříd jako T, N na K, kde K je konstanta, jo? to znamená jako N na prvou, N na druhou, N na třetí, N na čtvrtou, N na miliontou a tak dále, jo? jako pro všechna přirozená čísla K a podobně P Space by byla sjednocení všech těch tříd pro tu, pro tu paměťovou složitost. To, zna, to znamená, to P-time je třída těch rozhodovacích problémů, že existuje nějaký algoritmus s polynomiální časovou složitostí, to znamená, existuje nějaké K a existuje algoritmus, který má teda složitost N na, N, na, N na, K, kde to K je konstanta, jo? a podob, čas, časová složitost a P Space je, je prostorová složitost. A ona platí ta věc, že takže tady jsou jakoby důležité ty třídy, které se označují P-Time a P-Space jsou ty, ty, ty problémy, které se teda dají řešit s polynomiální časovou složitostí, s polynomiální prostorovou složitostí, kde teda p time jsou zhruba ty problémy, se na to můžeme dívat tak, že to jsou ty problémy, které se dají teda řešit efektivně pro relativně velké vstupy. Jo, I když tady jsou samozřejmě ty věci, co už jsme se bavili dříve, že když bych měl algoritmus ze složitostí N, N, N na 100, tak to asi jako není moc efektivní algoritmus, ale že pro ty praktické problémy, že když je znám polynomiální algoritmus, tak většinou je znám s nějakým malým stupněm polynomů. Takže z tohoto hlediska je možné brát tu třídu P jako aproximaci toho, jako jaké problémy jsou ty, které se dají nějak efektivně řešit. To, že máme polynomiální množství paměti, tak to ještě tak nějak moc neznamená, že ten algoritmus je efektivní, ono to může mít jako klidně exponenciální časovou složitost, ale že prostě, že, že nepotřebujeme nějaké enormní množství paměti zase jako k řešení toho problému. A jo, že můžeme to množství té paměti omezit nějakým polynomem. No a uh, my jsme se zabývali třeba tím, jako nebo trošku jsme si tak zhruba naznačili, jakým způsobem třeba je možné ty různé ty modely mezi sebou simulovat, že jo? že ten vícepáskový stroj může být simulován jednopáskovým Turingovým strojem a stroj rám, že může být simulován vícepáskovým Turingovým strojem a tak dále. A že tady takové jako ty, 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 ty výpočetní modely, že takové nějaké ty, ty, ty rozumné, jo? kde rozumný model třeba není ten, ten, ten minského stroj, že ten je jakoby O mnoho pomalejší než než ty Turingovy stroje, tak, ale jako ty rozumné, to znamená třeba ty Turingovy stroje, stroje RAM a, a podobně, jako by tady, tady tyto, ty, ty, tyto stroje, tak že oni jsou si schopni se simulovat tím způsobem, že když máme nějaký algoritmus realizovaný tím jedním strojem, tak ten simulující stroj má jako výpočetní složitost časovou i, i prostorovou vždycky na nejvýš jako větší od nějaký polynom. Jo, že, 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 že jenom polynomiálně vzroste, jo, že když mám, já nevím, na, na stroj rám ze složitosti je na třetí, takže to třeba jde Turingovým strojem s nějakou třeba, ten, teď střelím, n na patnáctou třeba, jo, že, že, když nekladem na nějaké omezení na ten stupeň toho polynomu, tak že oni jsou schopni se jako simulovat ty stroje tak, že na nejvíc nějak jako konečně vzroste ten stupeň toho polynomu, ale nezmění se to, jestli jako existuje nebo neexistuje polynomiální algoritmus. Takže v tomto smyslu se říká, nebo se říká, že, jako, že ty třídy jsou robustní, že oni, tato, tato, jako to, jestli ten problém jako patří do PET-Time nebo nepatří do pet nebo jestli patří do PES-Space, nepatří do PES-Space, tak on, je to z velké části v podstatě nezávislé na tom konkrétním zvoleném výpočetním modelu, že jako jedno, jestli uvažujeme Turingovi stroje nebo stroje RAM nebo, nebo něco jiného podobného, jo? že všechny ty, ty, ty rozumné výpočetní modely. Tak, takže to jsou ty, ty, asi ty, ty důležité třídy PTMP P Space. Ony podobným analogickým způsobem se dají zavést jako potom další třídy, jako třeba třída Exp by byla třída těch problémů, pro které existuje algoritmus s, s, s exponenciální časovou složitostí. To znamená, že můžeme tu, tu, tu dobu toho výpočtu zhora omezit nějakou exponenciální funkcí, Jo, že jako většinou se to píše takhle jako dvě na O, na K, jo? čímž je myšleno dvě na nějakou funkci, která je, je v O, na K. Jo. Alternativně bychom mohli psát, že jsou jako v O, C na N na K, kde C a K jsou nějaké konstanty. A takže to jsou problémy, které se dají jako řešit v exponenciálním čase, jo, X space v exponenciálním, s exponenciálním množstvím e, paměti, jo, zase množina těch rozhodovacích problémů, kde existuje algoritmus zase s nějakou ex, prostorovou složitostí omezenou zhora nějakou exponenciální funkcí. Nebo naopak, jo, takže tohle jsou jako, kde mám k dispozici větší množství času, větší množství paměti, e, Lock space je naopak, že, že by třeba množství paměti bylo, bylo extrémně omezené, jenom jako logaritmus N. Tady k, možná k tomu lock space jako poznámka, že tam se to většinou bere tak, že že samozřejmě to lock space jsou jako rozhodovací problémy, ale my můžeme se bavit o prostorové složitosti i u algoritmů, které třeba produkují nějaký výstup. Takže když se hovoří o takové nějaké prostorové složitosti, která je jako menší než vinární, to znamená, že e, jako méně paměti než kolik je jako stupu, tak se to většinou bere tak, že si představujeme, že máme pro konkrétnost třeba Turingův stroj, který pracuje se vstupní páskou, k, e, kde se může pohybovat hlavou libovolně na těch políčkách té pásky, ale že ona má nějaké zarážky, nemůže jít jako někde mimo, mimo ten vstup, ale hlavně nemůže tu, tu vstupní pásku přepisovat, že ta je jenom, ta je read only, že ta je jenom pro čtení. A že má nějakou jako pracovní pásku, na kterou může psát, e, psa, jako, jak, jak s ní číst, tak, tak na ní zapisovat. Ale že e, právě to, to množství použité paměti je, je počítáno jenom množství políček na té pracovní pásce, t, t, kterou jo, že není do toho množství té paměti započítáván ten vstup, protože ten je jenom pročtení. No, takže to on má vlastně jako nějakou jako pomocnou paměť tu, tu, tu pracovní pásku, kde, kterou může používat během výpočtu. A když teda by ještě navíc potřeba produkovat nějaký výstup, což, což není v případě těch, když řeší rozhodovací problém, ale když řeší nějaký obecný problém, kdy produkuje výstup, takže když má výstupní pásku, takže zase ne, není schopen číst z té výstupní pásky, že může na ní jenom zapisovat a vždycky zapíše symbol a posune se na následující pozici takže jako ta třída log space je teda definovaná, že uvažujeme takovýhle nějaký výpočetní model, jako by ten Turingův stroj, kde počítáme jenom to množství pojček na, na té, pracovní pásce. Jo? Takže to je třeba ta třída log space. Takže to jsou takové problémy, které se dají jako řešit s nějakým relativně malým množstvím paměti. A tady ještě, jak jsem říkal, že tady jsou třeba x time, x space, tak že je to omezené nějakou exponenciální funkci, tak ono to může pokračovat nějak dál. To samozřejmě už je potom s algoritmy s takovouhle složitostí. Samozřejmě vůbec už jako nejsou v praxi použitelné, že třeba jako dvě x time, že jako dvojitě exponenciální funkce, to znamená dvě na dvě na nějaký polynom, že, že, že to jsou problémy, kde je teda rozhodovací problémy, kde je to zhora omezené nějakou takovou jako funkcí tady, tady v nějaké takové třídě, jo? nebo dvě expace, množství paměti je omezený něčím takovým, jo? nebo ještě, ještě extrémnější, že třeba jako elementary je třída těch, těch problémů, že to je omezeno, jako funkce se řekně, že je elementární, když je jako tvaru, že to je dvě na dvě na dvě na dvě na dvě na dvě na dvě, to celé na nějaký polynom, kde počet těch exponentů je omezen nějakou konstantou, že je jako fixně rán, že, to, že, že počet těch exponentů nenarůstá s tou velikostí toho vstupu, jo? tak takovým se řekne třeba, že to jsou jako elementární funkce, tak jako ta třída elementary je množina všech těch rozhodovacích problémů, že existuje nějaká ta elementární funkce tady takového nějakého tvaru, která omezuje ten počet těch kroků. Jo, a to, tohle uvádím spíš jako pro, pro zajímavost, to, tohle asi není až tak úplně, toto to nejsou ty v praxi jakoby nejdůležitější třídy, že, že pro nás budou tady hlavně důležité ty třídy P-time, P-space, možná ještě částečně, tak ten XTM, XSpace. Tím lock space se tady ani nebudeme nějak moc podrobněji zabývat. Uvádím to jenom jako pro, pro, informaci, že si člověk takhle může představit takovou jako hierarchii těch všech možných, nebo takových nějakých různých tříd, která jsou zavedeny. Ony jich ve skutečnosti jsou zavedeny jako daleko větší množství různých nějakých dalších tříd, které byly jako v literatuře studovány. Já tady uvádím jenom takové nejtypičtější příklady. A když se teď zkusíme zamyslet aspoň mezi těmi pár základními třídami, které jsem uvedl, jako jaké jsou nějaké vztahy mezi nimi. Jako když jako víme, že problém třeba patří do jedné té třídy, jestli můžeme říct automaticky, že patří i do nějaké jiné a tak dále. Tak je tady několik takových jako celkem jednoduchých pozorování, kdy třeba zase si můžeme představovat jako výpočetní model, že používáme... Turingův stroj pro jednoduchost na těch Turingových strojů je takové jako jednodušší, že, že když jako je jasné, že když Turingův stroj udělá M kroků, tak on během toho výpočtu použije na té pásce navštíví maximálně M pojíček. Může navštívit méně během těch, těch M kroků, ale rozhodně nemůže navštívit víc než M, než to, kolik udělá těch kroků, tak nemůže, protože on se vždycky posouvá jenom o jednu pozici. Ta, a v každé, v každé pozici, v, každé konf, v každém kroku je vždycky jenom na, na jednom políčku. Je. Tak, e, takže tady z toho třeba, když uvažujeme ty Turingovy stroje, tak e, je jasné, že když on má nějakou časovou složitost, že nějakou funkci je omezeno z ten počet těch kroků, které je provedeno, tak stejnou funkci je omezen e, ta prostorová složitost, že, že on když počet navštívených pojiček je uměrný nějakých, n, nebo počet kroků je omezený n na druhou, tak jasné, že on nenavštíví víc než n na druhou políček na pásce jako pro vstup velikosti n. Takže z toho vyplývá, že tedy, když tam jsme si zavedli ty třídy TFN a SFN, takže vždycky ta TFN je podmnožinou toho, toho SFN, že každý problém, který jako je v tom TFN, tak je zároveň v tom SFN, ale opačně to nemusí nutně platit. a e, opřed prostě z toho, že, že ten, který provede těch e, FN kroků, tak že on nemůže navštívit spíš než FN políček na pásce. Podobně jako u Ramu, že, že když on udělá nějaký počet kroků, tak on vždycky používá v každém kroku jenom nějaký omezený počet e, buněk paměti, takže jako nemůže být nějak řádově větší ten počet těch použitých buněk paměti než ten počet těch kroků, které, používá ten, které dělá ten stroj RAM. Když bereme tu jednotkovou míru, nebo když naopak bereme třeba tu logaritmickou míru, takže zase ten. Když on má nějaké byty, jako kolik zabírají ty jednotlivé hodnoty v těch buňkách paměti, tak on nemůže mít zase nějak řádově víc jich tam vytvořit, než, než to, i když když počítáme pro každou tu instrukci, je, jako ten počet těch bytů, které, které zpracovává. Takže jako to je první takové jednoduché pozorování, že, že vždycky ta, ta paměťová složitost každého toho algoritmu je vždycky jako menší než, stejná nebo menší než ta časová, což jinými slovy znamená, že jako ve stejné, pro funkci, když, když, když si zvolím nějakou konkrétní funkci, FN, tak že ty, které jsem schopen řešit v takovém čase, tak jsou jenom podmnožina těch, které jsem schopen řešit v takovém to, v takovémto prostoru. Nebo že existuje ten algoritmus který, který, to řeší. Takže tady z toho jednoduchého pozorování okamžitě vyplývá, že když že třeba ta třída P time, to jsou ty problémy, které se dají řešit v polynomiálním čase, tak je podnožinou těch problémů, které se dají řešit v polynomiálním prostoru. No, ty, co se jsou v exptám, že se dají v exponenciálním čase, tak jsou podnožinou těch, které se dají s exponenciálním množstvím paměti řešit. Ty které se zajají dvojitě exponenciálním čase, tak jsou podnožinou těch, které se dají řešit v dvojitě, exponenciálním, v dvojitě exponenciálním množstvím paměti. A tak dále. A je jasné, že ty poly polynomiální funkce rostou vždycky pomaleji než jakékoliv exponenciální, jakékoliv logaritmické rostou pomaleji než jakékoliv polynomiální. Jo? Takže z toho vyplývá, že určitě jako to p time je podnožinou x time a x time je podnožinou dvě x time a tak dále. Jo? Nebo z hlediska, tě, to je z hlediska množství času, z hlediska množství paměti, tak log space že jakýkoliv problém, který je v log space, tak je i v p space a co, co je v p space, tak je automaticky v, v x space a co je v x space, tak je v x space a, a tak dále. Takže to jsou taková jednoduchá pozorování, kde jako, jaký musí být vztah mezi, mezi těmi třídami. Teď ještě další takové uh, věci, které je by teď daleko komplikovanější dokázat, a my to tady nebudeme dělat, já to jenom zmíním spíš jako poznámku na okraj, že se dá třeba ukázat, že když si vezmeme dva polynomy, které se vyšší tím stupněm, že, že, jeden je stupně nějaké epsilon 1, epsilon 2, a mohou to být na reálná čísla, jo, to znamená vezmu třeba číslo, já nevím, 2,3 a 2,4, Jo, nebo vezmu číslo 2 a číslo 3, jako n na druhou a n, n na třetí, tak e že to je jako jasné, že, že, to, že, že, že tady tahle třída je podnožinou tady této, ale že ve skutečnosti se dá ukázat, že existují jako vždycky pro, bez ohledu na to, jak je malý rozdíl mezi těmi epsilony, tak vždycky budou existovat jako nějaké problémy, které jako se dají řešit tady s, s tímto množstvím paměti, ale jo, s tím v ON na epsilon 2 a nedají se řešit v tom E na epsilon 1. Tak ta konstrukce je taková, že to jsou takové zase jako umělé sestrojené problémy, ale jako, že, to, že to existuje takže ta, ta hierarchie je skutečně jako, jako striktní, že je rozdíl mezi, mezi, mezi těmi třídami, že když, když přidám do množství paměti, že, že zvýším ten stupeň toho polynomu ať už jakkoliv málo, tak s tím větším množstvím paměti je možné řešit více problémů než, než s tím menším. A tady jakoby důsledky potom, které z toho vyplývají, takže třeba něco takového, že, že jsou jako v problémy v space které já už se dají řešit s polynomiálním množstvím pamětí, ale nedají se řešit s logaritmickým množstvím pamětí a jsou, množství, jsou problémy, které se dají řešit s exponenciálním množstvím pamětí a nedají se řešit s polynomiálním množstvím pamětí a tak dále. A něco analogického platí i pro čas, Jo, to, to, znamená zase existují problémy, jo, které se dají řešit, když mám jako N na nějakou konstantu a epsilon 2 a epsilon 1, takže které se dají řešit jako s tím, s tím, s tím větším polynomem, jo, že se třeba jsou problémy, které jsou v N na třetí, v té N na třetí a nejsou, nejsou, v té N na druhou, že se dají řešit čase N na třetí, nedají se řešit čase N na druhou. A zase jako důsledek je, že P-time je vlastní podmnožinou X-time. že z toho předchozího to je triviální, že, jako, že je podmnožinou, ale jako to, co je ten složitější důkaz, že existují ty problémy, které jsou v X-time a nejsou v P-time, nebo jsou v dvě X-time a nejsou v X-time a tak dále. Takže ta, ta, hierarchie je jakoby skutečně striktní. A teď ještě další taková věc, teď te zatím jsme jakoby zvlášť uvažovali ty časové třídy a zvlášť ty paměťové třídy, e a teď jak, jak, jakým způsobem to spolu souvisí, jaká je nějaká ještě souvislost mezi časem a množstvím paměti. E, jo, že my jsme si vlastně jednou ukazovali, že vždycky, když je ten, jedna ta věc, je to triviální pozorování, že když udělám ten počet kroků nějaký, tak nemůžu použít jako víc paměti, než kolik byl ten počet těch kroků. Ale. E, že teď jako opačně, že, že, když bych jako měl nějakým způsobem omezený, omezené množství paměti, tak jestli mi to nějakým způsobem omezuje počet kroků. Takže tady asi zase je vhodné se soustředit na ty, se podívat, když máme konfigurace. Jo, a asi je možná jednodušší uvažovat teď Turingovy stroje, jo, že tam je to takové jednodušší než u těch strojů RAM. E, to znamená, že konfigurace Turingova stroje je daná jako obsahem pásky stavem řídící jednotky pozici hlavy, tak, ale podobná uvaha jako funguje i pro proti hramu, akorát u těch Turingových strojů je to možná takové jednodušší, že my si můžeme představovat, že se konfigurace jsou kodovány jako slova v nějaké ABCD, můžeme zapisovat, jo? ať už u těch Turingových strojů nebo u těch strojů RAM. A um, že ta délka toho slova, který, který je zápisem té konfigurace, tak pokud je to jako nějak rozumně zvoleno, tak to nějak zhruba tak nějak přibližně odpovídá tomu množství paměti, které potřebujeme pro, pro, pro tu jednu konfiguraci, tak ten, ten její zápis v rámci nějakého toho slova bude tak přibližně stejně dlouhý. Ať už jo, je to nějaké, že to zhruba odpovídá ten, ta, ta délka toho slova, počtu políček, které, te, které ten stroj jako použije, použije na té pásce, jo, nebo u těch strojů rám, jako je to tak nějak zhruba ten počet bitů, které ten stroj stroj rám potřebuje pro uložení těch těch hodnot, se kterými pracuje, takže si můžeme pro jednoduchost představovat, že máme ty konfigurace kodovány jako slova v nějaké abecedě, a když se nám člověk zamyslí, kolik je, jakoby, když mám slova nějaké konkrétní délky a mám jako abecedu nějaké konečné velikosti C. No, tak že kolik je slov délky N je jako C na n, že? Protože když mám N pozic ve slově a v ka na každé té pozici mám jakoby C možností, co tam může být, no tak na první pozici mám C možností, na druhé C, na třetí C a tak dále, tak to je C krát C krát C krát C, jako N krát, že? Takže C na N tou, to znamená, že to je jako dvě na teta N, a jo, že kde, kde, tady v tom teta je skryta ta hodnota té konkrétní konstanty, to záleží na té velikosti té abecedy a počet slov velikosti jako nejvýše n, no tak když je nejvýše n, tak to jsou slova, které mají délku jako 0, nebo 1, nebo 2, nebo 3, nebo 4, nebo 5 a tak dál, až, až, až n, že? Takže posčítáme přes všechna i od 0 do n, tady to, tuhle hodnotu cena n, no tak to je vlastně součet geometrické řady, je? tak to jsme si odvozovali už předtím, že to je něco takového jako vzoreček, tak tady je jako by důležité, že tady je jako to C na E, a tady, že tu je nějaké minus jedna, a tady, že se je to děleno jako C minus jedna, to je nějaká konstanta, že? že to je to sama jako násobit jako jedna lomeno C minus jedna, tak když konstanty zanedbáme a tady oni čtají, tak, tak, je to jako přibližně zase jako to, to dvě na teta N, je, takže eh, počet slov eh, délky N, tak je zhruba nějaký exponenciální eh, vzhledem nebo počet slov délky jako nejvýše n je, je, zhruba exponenciální vůči tomu n. To znamená, když my kodujeme potom ty konfigu, když, když máme stroj, který používá jako na nejvýš, máme nějakou funkci fn, máme omezené to množství třeba u toho Turingova stroje třeba to množství těch, těch, políček, které on navštíví na té pásce, no tak je jasné, že takových jako různých konfigurací je teda na nejvíc nějak exponenciálně víc, že? jako dvě na teta fn. A je taky jasné, že když máme jako deterministický algoritmus, který je řeš, korektním řešením toho problému, to znamená, on se musí pro každý vstup se musí zastavit, no tak, že se nesmí během toho výpočtu žádná ta konfigurace se nesmí zopakovat, protože kdyby se nějaká zopakovala, tak on by v ní dělal vlastně přesně stejné kroky jako předtím a zase by se znova dostal do té samé konfigurace a, a tam by zase dělal ty stejné kroky, kterými by se zase dostal do té stejné konfigurace. Takže kdyby se tam nějaká jednou zopakovala konfigurace, tak už by ten výpočet potom vlastně běžel pořád do nekonečna, protože on by se pořád do té, do té stejné konfigurace. Takže během každého výpočtu, to musí být tak, že všechny ty konfigurace jsou navzájem různé. Je? A když my máme omezený to, tu velikost těch jednotlivých konfigurací, tak a musí být všechny různé. No tak a těch konfigurací je jako na nejvýš exponenciální počet vzhledem k tomu, tomu množství té velikosti té jedné konfigurace. Takže když my víme tedy, že ta že... Čkat, tady mělo být, že, že prostorová složitost, jo? Že ne, ne, že pro, ale že, že prostorová složitost algoritmu je, je v, OFN. Takže ten počet těch konfigurací je zhora omezený jako dvě na OFN. Je, na nejvíc jako exponenciálně větší ten počet těch konfigurací, kterými on může během toho výpočtu projít, když ona žádná z nich nemůže být jako, řadově větší než to FN. Takže tím pádem, když my máme jako tady tím OFN omezenou tu prostorovou složitost, tak tím máme že, že ta časová složitost určitě nemůže být jako víc než exponenciálně větší než, než ta prostorová. Jo, takže, takže když máme tedy, že když máme jakoukoliv zase funkci, kde, tu prostorovou složitost můžeme omezit o FN, tak, tak časová je tady taková. Takže když nějaký ten problém je v nějaké té třídě SFN, tak on je i automaticky v té třídě T2 na C krát FN jo? Pro, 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 nějakou konstantu, že, že v té třídě, kde, jako těch, kde, kde, ta časová složitost je omezená nějakou exponenciální funkcí vzorem jako exponenciálně větší, než je to, to FN. Takže z toho zase plyne jako takové věci, že jo, takže to znamená, to množství času jako nikdy není víc než exponenciálně větší než to množství paměti, které potřebuje ten algoritmus. Takže cokoliv se dá řešit jako s logaritmickým množstvím paměti, tak musí jít řešit v polynomiálním čase. Jo, když se dá něco s polynomiální množstvím paměti, tak to jde řešit v exponenciálním čase. Když se dá něco řešit s exponenciálním množstvím paměti, tak se to dá řešit ve dvojitě exponenciálním čase a, a, tak dále. Takže z toho plynou takovéto důsledky. Takže když to potom jako zhrnem tady ty věci, co jsme si říkali, takže ta hierarchie vypadá tak, že jako, že každý problém, který je řešitelný v logaritmickém prostoru, tak je řešitelný v polynomiálním čase, jakýkoliv problém, který je řešitelný v polynomiálním čase, tak je řešitelný i v polynomiálním prostoru s polynomiálním množstvím paměti. Co je řešitelné s polynomiálním množstvím paměti, tak je řešitelné v exponenciálním čase. Co je řešitelné v jakýkoliv problém, který je řešitelný v exponenciálním čase, je řešitelný s exponenciálním množstvím paměti. Cokoliv je řešitelné s exponenciálním množstvím paměti, tak je řešitelné i s dvojitě exponenciálním časem, jo? zase co je s dvojitě exponenciálním časem, tak je řešitelné s dvojitě exponenciálním množstvím paměti a tak dále. Jo? Že, e, s tím, že jako některé ty, e, takže tady jsou, m, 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 že, že, vždycky nějaká ta třída je určitě jako podmnožinou nějaké té jiné třídy, ale že, že tady není vyloučená rovnost, takže jako obecně není známo, jestli Krákovi v tady z těchto z těch vztahů, jestli, jestli, je, jestli je striktní, že jako je, je, jsou otev, je otevřená otázka, jestli existuje nějaký problém v P-Time, který by nebyl v X-Space, nebo jestli existuje problém v P-Space, který by nebyl v P-Time, nebo jestli existuje problém v X-Time, který není v P-Space, nebo jestli je problém v X-Space, který není v jo? takže tady Takže tady tyto inkluze není známo, jestli, jestli, jsou vlastní nebo ne, ale s tím, že se teda ví, že z toho, z toho předchozího, co jsem tu uváděl, jo, tady, tady, toto, tady, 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 z těchto věcí třeba vyplývá, že, že čekat, pardon, že, že třeba když si vezmu třeba třídu pet time a X-Time, tak, že jsou problémy v X-Time, které nejsou v pet time to znamená, že aspoň jedna z těch dvou inkluzí musí být, musí být vlastní, že se to nemůže jako všechny, ne, ne, nemůžou tady být tady rovnost, a tady rovnost, jo, nebo že že zase se ví, že třeba Lockspace space a pass space, že jsou problémy v pass space, které nejsou v log space, takže aspoň jedna z těchto dvou je, je, je vlastní. E, o, a, a, a podobně dál jako pro pro všechny zase, že, že když vezmu tady já nevím, exp time a dvě exp time, tak zase že vlastně aspoň jedna z těchto dvou inkluzí musí být musí být vlastní. Ve skutečnosti se předpokládá, že oni jsou jako vlastní všechny, jo? Že, ale ale není to dokázáno. Ne, jako pro, pro žádnou z nich to, to, to není odvozeno, že by že by to musela být jako vlastně inkluze, ale tady, tady tyto jsou, jsou odvozeny, jo? že v rámci těch časových tříd, v rámci těch paměťových tříd, že, že jsou, jakoby, jsou různé ty třídy, že existují ty problémy v těch větších třídách, které jako nejsou v těch menších, že, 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 jsou to skutečně jako větší třídy. Tak já bych tady ještě jenom eh, zakončil možná takovou poslední věcí, eh, že když máme složitost problému, tak co se myslí horní a dolní odhad složitosti, tak když se řekne horní odhad složitosti pro daný problém, tak se tím většinou myslí to, že máme nějaké, že, že, že máme určenou nějakou třídu, ve které víme, že ten problém tam patří, že existuje jako určitě algoritmus s nějakou danou složitostí, pro, který řeší daný problém, ale jako nevylučuje to, že může existovat nějaký efektivnější algoritmus. Takže většinou se ten horní odhad formuluje tak, že, jako, že že právě ten problém jako je v nějaké té třídě, jo, že řekneme, že ten problém třeba je ve třídě petám. Jo? tady já nem třeba problém dosažitelnosti grafu, že problém, kde by vstupem byl daný třeba já nevím, neorientovaný neorient, graf s nějakým jedním vrcholem a druhým vrcholem a jakkoliv povolným počtem vrcholů v tom v tom grafu a otázka jestli existuje cesta, orientovaná cesta z toho jednoho vrcholu do toho druhého tak že tady třeba tenhle problém se dá třeba řešit je, nějakým prohledáváním do šířky nebo prohledáváním do hloubky, tak to jsou algoritmy, které mají polynomiální časovou složitost, takže ten problém je třeba v, je určitě jako v P-time, že ono se dá dokonce řešit jako algoritmem, který má lineární složitost ve velikosti toho grafu. A já nevím, že třeba můžeme říct, že, že třeba problém ekvivalence dvou legálních výrazů je v X-Space. Ony, ony ve skutečnosti i vlastně i jako v PETA, teda ne, ne, ne v PETA, ne, ale v X-Time, a ve skutečnosti se dá ukázat, že on je i ve skutečnosti v PSP, ale tam je složitější ten algoritmus. Ale kdybych chtěl třeba argument, jako, že to je jenom horní odhad, že, že, že ten problém je jako v Ex-space, že mi stačí exponenciální množství paměti, no tak když my máme regulární výrazy, tak my máme algoritmus, kterým vyrobíme k, těm, k každému tomu regulárnímu výrazu, vyrobíme konečný automat, nedeterministický, který bude zhruba přibližně velký jako ten, ten původní výraz potom převedem ten, každý z těch, z těch automatů můžeme převést na deterministický, čímž může vzrůst exponenciálně ten počet stavu toho automatu, tak tím právě jako můžeme potřebovat ten exponenciální prostor na uložení těch dvou exponenciálně velkých automatů, které můžou být nějak exponenciálně větší, než, než byly ty zadané regulární výrazy. No a pak můžeme použít nějaký ten postup, jako co jsme si asi říkali předtím, jak, jak zjistit, jestli dva automaty přijímají z tentýž jazyk, jo? že uděláme vlastně takový ten produkt těch automatů, který by simuloval činnost obou těch automatů a e, jestli existuje jako nějaký možný výpočet, kdyby dosáhl stavu, kdy ten jako jeden třeba přijímá, jeden nepřijímá. Tak e, ta velikost toho on už by byl exponenciální, ale když násobím dvě exponenciálně velké hodnoty, no tak to je zase pořád exponenciálně velká hodnota. Jo? Takže jako takže jako jasné, že to je v tom x -pace a je jasné i, že ono ve skutečnosti na to vyrobení mi bude stačit nějaký exponenciální čas, takže je to třeba v x time. Takže když jako chceme ukázat, že ten problém, jako ten horní odhad, tak většinou to stačí ukázat, že existuje ten algoritmus a že má nějakou takovou danou tu časovou nebo prostorovou složitost. A dolní odhád se většinou rozumí to, že, že prostě je potřeba nějaké minimální množství času nebo minimální množství paměti jako nezbytně nutné pro jakýkoliv nějaký algoritmus, který řeší ten problém. Ty, ty dolní odhady jsou obecně jsou jako daleko složitější na zdůvodnění než, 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 ty horní, protože my musíme uvažovat vlastně teď všechny možné algoritmy. My musíme ukázat, jako, že neexistuje algoritmus, který by měl jako menší složitost než nějakou tu danou. Že musíme uvažovat jako ty potenciálně možné vůbec, které nějaké můžou existovat, ze kterými dosud nikdo ani nepřišel. Je to, že musíme brát v úvahu jako to, ze kterými by vůbec jako někdy mohl někdo přijít s nějakým algoritmem, který řeší ten daný, daný problém a který by měl jako nějakou tu složitost. Takže tady jakoby je to, je to většinou jako podstatně těžší to ukázat, ten, ten dolní odhad. A já tady zakončím jako takovým příkladem třeba problému, u kterého to je známo, že když máme problém třídění, jo, to znamená mám normálně ten klasicky problém, že mám jako na vstupu posloupnost prvků a chci je se třídit o nejmenší po největší, ale že předpokládáme takový třídící algoritmus, který nějak nepracuje jako s hodnotami těch prvků, ale jediné operace, které s nimi může dělat, že může jako prvky porovnávat mezi sebou, že s těmi hodnotami těch prvků jako jediné, co může dělat, že může jako dva prvky vzít a vždycky zjistit, jestli jeden je větší nebo menší než, nebo roven tomu druhému, ale nemůže nějak zkoumat jakoby ty, ty, ty hodnoty těch, těch prvků. Jo, může jenom vždycky jako porovnat, takže musí porovnávat jenom prvky mezi sebou. A že tady se dá jako ukázat takováto věc, já to tady zase nebudu jako technicky dělat, ale je třeba, se, se, se dá ukázat, že když chceme mít jakýkoliv nějaký algoritmus střídící, který je založený právě jenom na porovnávání prvků, takže on každý takovýhle algoritmus musí provést počet porovnání, který je v omega n log n. Uh, alespoň pro, pro jeden nějaký vstup musí minimálně takovýto. Uh, jo, jako pro každé N vždycky jako najdeme nějaký příklad, nějaké instance velikosti N, kde, kde máme jako N prvku, kde je potřeba provést těch N log N, nebo v omega N log N tě, ten počet těch porovnání, že, že kdyby to bylo by méně, tak uh, Kdyby, kdyby tam něco takového nebylo, takže by se zase daly jako najít příklady vstupů, na, na kterých by to špatně třídilo, že, že, že by nedokázal, kde, by, kde v jednom případě by to mělo být se tříděno tak a v jiném, v jiném tak, a kdyby byl ten jako nedostatečný počet těch porovnání, takže by jako nebylo možné jako určit, jestli to má být takto nebo takto. E, takže e, tam je vlastně u těch třídících algoritmů, což jsou všechny takové ty klasické, je, že jako uh, Merge Sort, Heap sword, uh, quick a Quick ta, i, takové ty jednoduché Sort, třídění přímým vkládáním, přímým výběrem a podobně, tak jsou vlastně ty algoritmy jsou tady tohoto typu, uh, kdy jenom porovnávají ty prvky, jako ne, nepracují nějak přímo s těmi jejich hodnotami, takže vlastně tady ten výsledek jako říká, že nemůže existovat žádný jako algoritmus jiný tady, tady tohoto typu pro ten problém třídění, který by měl jako menší složitost než tu nlogen a s tím, že ony některé mají jako třeba ten ten Mercor nebo nebo Heapsort, mají i v nejhorším případě tu složitost takovou, takže to vlastně říká ten výsledek, že ty algoritmy jsou v tomto smyslu jako asymptoticky ideální, že, že nejde něco, co by bylo asymptoticky lepší než než takovýto algoritmus. Takže já bych tady tímto bych uh, pro dnešek ukončil, takže já vám děkuji za pozornost a loučím se s vámi.